A... a to přitom, Messi, když to skočím, mal mm. otrasnou minulou sezonu. Mm. Ale víš co? Messi měl špatnou sezónu, ale držel hubu. No právě. To je to. To On je to. Držel Súlazím. hubu a krok. To je doslova u Ronaldo aktuálně neúspěch za neúspěchem. Mm. Je jedna, jedna facka mm. za druhou. Mm. A to je ta otázka, že co s ním ďalej? Je blbec, on to hrozně poděl. Ale jakože, mm, ale chápeš, ale sedět za mesím. Mě podě sedět za svým, svojí... potupa. To byla potupa, naprostá potupa. To je byl výsmech, doslova. Jo, to, jo doslova, no. V Fuskách přišlo tak, že ty vole bude se hrát, jako každý rok, dokud to nevyhraje Argentína. Mm. Samozřejmě trošku přehnaný, jo, ale jako... Trošku dost. Takže, takže za mě je tohle naprosto jako masakr. Za mě je tohle prostě masakr, že prostě ve vrcholovém sportu, kde se vydávají takový lelové, takže se neřeší komunikace. Pičo by mě chodit na komunikační tréninky, ty jsou úplně v prdeli. Čau, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl Rozkecána a zdraví vás úderná dvojice Velko a Práža. Ahoj. Ahoj. <laughs> to je. Tak si se jako zadrhl pri našich mena, a si ty píče zpátky. Jo, tři roky. A... <laughs> Protože kam že jsem tam chtěl pusit něco s tím Katarem, že jo, jak jste hráli, ale pak, prostě, jak jsem to dělal, Freestyle Life, tak se mi to nezdálo tak dobrý, jak jsem to nepoužil. Mm -hmm. Rozumím. Takže tak. No, každopádně, velko. co nám řekneš nového? Uh, Pozdravujeme všechny, všechny lidi na Hero. <laughs> to jsem chtěl říct já. A děkujeme všem, kdo nás odebírají na Hero. Je nás tam 219. To je víc, než kdy dřív. Že jo, Velko? Je to tak? Bylo nás tam někdy dřív? Řekni. Teda, někdy dřív víc. <laughs> dřív nás tam bylo, ale víc asi ne. Jo, to je pravda. Jako bylo nás tam dřív, no, ale ne víc. Možná, hm. mám nové, tak já jsem no. tam vlastně nahral už svoje prvé video, které vlastně bude vycházet mm -hmm. iba na Hero. Je to vlastně... Mm -hmm. Taká reakcia na zápas Portuga uh, Portugalsko, Francúzsko, Anglicko, s tím, mm -hmm. že jsou tam vlastně aj highlighty toho zápasu, na které reagujem. rozprávám tam niečo o tom zápase. Takže moje video je tam už online, které vlastně vyjde iba na Hero, uh -huh. nevidí ani na mojom yeah. kanále, nevidí nikde, čiže to som tam nahral. Je to vlastně něco no, as... jako rozebráno. Jo, taky, ako ja som to tak trošku volnější, ne až tak taktický, no, ale to chápu, no. Ale nějak jsem se vědomil iba jednému zápasu, má to asi 15 alebo 17 minut, myslím. Mm -hmm. Čiže moje prvé video je už tam. No, a nové máme to, že ještě nevím, co máme nové. No, no mám neviem, se ale, fajn. Ale, ce, ale cením, že jsi udělal Francie a Anglii, když jsem to měl mít já, ale nevadí. Ty jsi malí portugalskou, cením. Ne, ne, že ne, si to... já Ahoj, si, man, Ty jsi to, ne, ne. Ty jsi mají Portugalsko. Ne, ne, ty jsi aj Ano, kámo, ty jsi ať port... Kámo, to nájdím normálně. V posledním podcastu jsme to říkali. Lidi no, si že jedeme, jedeme, live na Discordu. Že jsem říkal, že, mít, že já budu mít Francii a Anglie a Velko si vybere něco jiného. Ale to nevadí, nie. to je jedno, to je jedno. Ale fakt jsem to říkal. Uh, určitě ne. Jo, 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 já vezem Portugalku, lebo ich sledujem. Jo, ne, kámo, já říkal Portugalsko. Velko jak když tiskne a je tam hodně barvy, takže se to nevyčerpá. Ne, ne, ne. Ty by jsi za rozprákal, kdyby jsi sledoval highlighty Portugalčanů, tak se to snažíš uhrať. No ne. a... <laughs> ale ano. Určitě ano. Určitě, ten... kámo, 100%. Ty se uklidni. <laughs> Neútoč tady na Portugalce, jsou zakázané téma. No a... takže Co klo, tam toho... je za témata? <laughs> no, A Na Portugalco? No, takže, takže tak, jako na Portugalce, to by moc vražda koukat znova, ty vole. No, jako bylo, a, no. no, no, takže tohle, tohle vlastně bude rubrika, kterou, kterou tam budeme dělat, že si s velkem nějak rozdělíme zápasy, ideálně mi je příště nebude brát Aha teď si je rozdělíme předem a budeme na to reagovat něco jako rozebráno, no, něco na podobný styl, prostě si pustíme ty highlighty a řekneme, co se nám tam líbilo, nelíbilo proč si myslíme, uh, že někdo přijde a teda, to jmenu hovna úplně teďka, protože já čtu chat ty vole, co jsme live na Discordu a do toho mluvím a snažím se přemýšlet. Nejde mi to, mluv radši ty. Jo, takže tak, uh, máme tu nějaké témy, které rozobereme na Hero, já tak doplním, že vlastně vždycky, když nahráme podcast, tak jde live, já ja tam vždycky dobehnem skôr, Luky vždycky mešká, nebo parkuje. Dneska jsem si například s chlapcami zahral FIFU, takže je ja, ja to nějaké výhody. Já tohle doplním, zahrál si FIFU a hrál za Anglii proti Kataru a remízoval, ty vole. Ale to klub je... byl dobrý! Klub to je bol jedno, kámo, ty... nemůžeš remizovat s Katarem. Ale píčum, To je strašný. Já ja jsem chtěl vyhrát na penalty, ale jsem zjistil, že vlastně penalty nebyly nastavené. <laughs> ok. Takže hmm. takto plus podcasty môžete počúvať na Google Podcast, Apple Podcast. To rozprávame vlastne vždycky. No a čo ešte, Luky? Neviem, budeme dávať no. ešte nejaké nové nové rubriky, bude to pomaly naskakovať. začínáme tým uh, rozebráno v úvodzovkách a budeme tam postupne ešte pridávať nejaké ďalšie veci, nejaké limitky, nejaké reakcie na memečka a a podobne, ale to vám no. vlastne vždycky povieme keď s tím začneme, Teraz jsme si povedali, že bychom chceli do konca roka no. začať vlastně s TikTokmi, který pro nás budou robit chlapci, a začít s týmito videami, a postupně tam půjdeme přidávat nějaké další no. věci, aby to híro bylo ještě atraktivnější pro vás. A mohl by tady být nějaký sestřich, Gabi to by tam mohla hodit, tečka, nějaký sestřich toho Vilkovo videa? Uh. Nebo jakože ví, že neukazovat tam, neukazovat tam asi celou tu obrazovku, uh, ale v momentě, když to budeš mít stoplý, jestli jsi to teda stopoval, to ne? Nestopoval. Nestopoval vůbec? Ne. No, tak ale, no, tak to, tak fuck it. tak to se ještě bude muset domluvit, tak to vystříháme, abychom vždycky hodili kousek do toho, do, do rozkecána, no. Jo, takže to jako tak. víš, jako, že nějaký promo. Ale aspoň víte, že Francie a Anglie tam je a já budu dělat nějaký jiný teda zápas. No. Jo. No a samozřejmě urobí, urobíme ještě nějaké, já reakci na finále alebo něco. To ještě uvidíme. Každopádně hmm. pojďme teda na ty té témy, které budou na Hero. Uh, Ronaldo, co dál? Hmm. Máme tam nějaké vyjadreně PSG, vyjadrenia Galasa, vyjadrenia Ten Haga o jeho odchode dále hmm. tam je zranenie Nojera, ho nahradí, plus hmm. nová správa, prichádza Limer do Bayernu Mníchov, čiže Limer plus čo s Gravenberchom, budúcnosť Enriqueho a Southgate'a hmm. a taktiež taká opäť Ancelo klasická. Ancelotyho bych k tomu přidal ještě. Ancelotyho plus taká politická téma, prečo sa nedisuje Harry Kane. Ale to je taká moja trošku chuťovka. Takže okay. toto to sú témy na hero, no a v rámci YouTube verzie se teda pozrieme na čtvrtfinále majestrovství světa. Trochu si zapredikujeme semifinále, protože MS Podcast bude predfinále, takže urobíme trochu predikciu na Uh, majstrovstva sveta, pozrieme sa na tie týmy, ktoré vypadli. Potom tu máme nějaké témy, uvidíme, koľko stihneme, ale máme uh -huh. tu témy týkajúce sa Realu, Liverpoolu, Chelsea, United, je tu Rabiot, je tu Arsenal, je tu PSG, je tu Zaha Zafri, uvidíme, lebo podľa mňa sa dosť zakecáme pri tých majstrovstvách sveta, aspoň si to ja myslím. Uh -huh. uh, máme taký tak nastavené po že tak ideme hodinku 45, max 2 na YouTube verziu, aby sme to neťahali do nějakých extrémov. Takže uvidíme, čo stihneme, každopádne budeme sa snažit povedať teda toho, čo najviac. Uh -huh. může být. Souhlasím. Jop, takže začíname. Máme tu teda štvrťfinále, které, ako jistě viete, dopadlo... Nasledovně Chorvátsko-Brazília, postup Chorvátska po penaltách, Holandsko-Argentína, postup Argentíny po penaltách, Maroko-Portugalsko, postup Maroka, Anglicko, Francúzsko, postup Anglicka. Takže v semifinále na seba narazí Chorvátsko, Argentína. Vlastně tento zápas pro YouTube verziu sa už aj odohral. No a dneska vás, alebo nás, čaká zápas uh, Francúzsko, Maroko aby som bol presný. Takže to je naše čtvrtfinále a semifinále. Luky, uh, nějaká reakcia na ty zápasy? Asi velké prekvapenie Chorvátsko a teda Maroko. Tak mm. můžeme začít zápasem chorvátsko Brazília. Jo. Um, určitě, jako viděl jsem ten zápas, koukal jsem na to a kámo, jako po tom golu Neymara by mě ani náhodou nenapadlo, že Chorvati, že Chorvati to ještě dokážou nějak srovnat. Ale že vůbec. Vůbec by mě to nenapadlo. Co se týče toho samotného zápasu, tak kámo, Kovačič je absolutní král. Ale že absolutní král. Ten borec je naprostej magor. Jakože je jak samozřejmě všichni tři v záloze, ať už to byl Modrič, Brozovič nebo, uh, nebo právě Kova, uh, ale Kova je fakt výborný i defenzivně a výborný jako minimálně co se týče nějaký cirkulace míče a tak dále. Jasně nemá finálky, ale ten Borec je absolutní král, jakože sledovat jeho na hřišti, prostě takhle přesně se má chovat záložník. On nestratí míč, on dribluje, zároveň je silný v těch osobních soubojích nebo dobře čte hru. Kámo, jakože Chorvati prostě přehráli Brazílii u hřiště. Jakože Brazily, V prvom polčase. No, jako jo, ale víš, že Brazíle třeba i víc držela ten míč, ale, ale neměli, um, nebo vlastně drželi, drželi ten míč, ale v místech, kde to vlastně moc k ničemu nebylo. A Chorvati, jako ne, že Chorvati by v tomhle byli lepší, ale očekávalo se, že Brazílie bude mít prostě drtivou většinu zápasů míč na svých kopačkách. A to právě ta chorvatská záloha skvěle zvládla. Samozřejmě druhá věc je to, že oni vepředu prostě nemají hráče, který jí dají góla. Jo, tam prostě, tam je dobrý ten střed zálohy a obrana, a ty hráči dopředu jsou jako hrozný, tam je nejlepší hráč ten Perišič, který prostě dělá beka v Tottenhamu, že jo. Mm -hmm. Což jako není ideální vizitka, že tohle je tvůj nejlepší ofenzivní hráč. Mm, Takže pravda, to... Ta ofenziva chorvátská je velmi slabá, no ale mm. s tím herným poňatím, který hrají, to je toho asi aj, aj stačí, protože hrají brutálně defenzívně, čiže aj to bude vlastně téma uh, na hero, ten def to defenzivní poňatí chorvatská maroka, kde podle mě, kdyby takto hrál nějaký tým v lige, tak by se to extrémně hejtilo ale že brutálně, ale uh -huh. proč mi teraz, trochu trochu do poprvé, ten príbeh, uh, Chorvátska, Maroka na úkor nějaké herné kvality, než herné kvality, ale herné atraktivity. Uh -huh. Lebo akože no čo Chorvátsko, akože okrem ty, Nic, toho, toho gólu prostě... a Nic. Takže Chorvátsko nič moc výkonuje, čo co se týká uh, toho herného prejavu, alebo niečo, ale vidíme, že lidem to pro mňa až tak nějak nevadí a že jednoducho uh -huh. fakt ten príbeh uh, Chorvátsko, celkom sympatiáci, nikomu nevadí a Maroko, de to. tak jednoducho, i je to nějak do popředí, ale nenašel jsem veľa nějakých nenávistných, alebo takých komentárov, že toto je futbal, tak se futbal nehrá, mm. hey, jako keď například Tottenham brání proti Manchesteru City. Tam se to no, jako viace prežívá. Víš, víš, čím to je? Kdyby, no možná ani kdyby takhle hrál velký, velká repre, tak ne, ale je to spíš tím, um, že kdyby se do Ligy mistrů Uh, dostal, já nevím, třeba z ty vole, nevím kdo. Uh, Villarreal. Uh, třeba. A dostal by se totálně defenzivním fotbalem do semifinálu ligy Mistrů, tak by to nikdo nikdy nehejtil. To je stejný jo. kámo jak Atletico Madrid, jenomže Atletico Madrid se teďka už hejtí, protože to prostě dělají 15 let. A je to poměrně velký tým, ale... Hej, jo, zase. jo, a, a nakupují za ranec, ale na začátku, kam všichni přáli Atletiku Madrid, i když to bylo totálně nekoukatelné. Protože... Na, na začátku ano, ale potom, mm. víš, že vyhráli jeden titul, druhý titul, finále Ligi mistrů, finále Ligi mistrů, tak už to začne být tým, který nějak se riješi. Víš, už to nebudou ty, jo, Atletiku Madrid fandíme jim, víš. Jo, jo, to po, potom jako už ne a to stejně tak i, i to Maroko, že jo, kdyby prostě takhle každý rok to jako drtili Mm -hmm. Tak, nebo každý mistrovství to takhle drtili, tak uh, by, to, by to už lidi jako hejtili, ale že prostě Maroko tam jako nikdy nebylo. Víš, tak je, je to prostě hezký příběh. Co mm -hmm. víš na vypadnutí Brazílie? Za mě obrovské zklamání. Obrovský jsem šok, jakože... Jakože, hele, mě to hodně zabilo pocity, co vypadne prostě Portugalci, jo, jakože, já když to řeknu blbě, tak mě pak zbytek jako vlastně bylo jedno, jak ty ostatní věci do... nebo ne, že Brazílie byla předtím, jo, ale jakože vlastně to zklamání tady z toho vlastně převýšilo úplně všechno ostatní, že když to řeknu blbě, tak už mi bylo úplně jedno, jak dopadnou ostatní zápasy. Mm. Takže prvotně asi ta, nebo určitě ta Brazíla jako byl šok, ale jak prostě vypadly pak ty Portugalci jako hned další den, tak no, prostě jsem to už neřešil. Mně vlastně bylo úplně jedno, že Brazílie, víš, jako že, že, vypadla oproti, oproti tomu. Hmm. Takže tak jsem, jsem asi no, vlastně. já, tak jsem to neprožíval možná tolik tu Brazílii. Ale jako paradoxně, kdyby oni teďka byli dál, tak teďka by byla Brazíle můj favorit číslo jedna. Skrz, Neymara, no, ne. Silvu a tak dále. Teďka vlastně ani... ani nevím, asi, díš, no? asi to Francii, otázka. kámo, asi Francii, kvůli Mbappému, já to přeju Mbappému za ty hejty a tak, takže asi Francii, no. Argentina bu, teda No jako za, asi Francie nebo a, Argentina, jakože, já, no, jako, že, víš, jakože nejvíc určitě Francie. K, mm. Prostě já jakože Bapé, co dostával ty vole bídu teďka za to, že nešel do Reálu, ty vole všichni se z toho mohli posrat, ty vole, a on ukazuje, že to prostě drtí tak jako tak. A je mu to úplně jedno. A takže bych to přál asi nejvíc jemu, ale na druhou stranu prostě je tam zase Pog, uh, Pogba, ty vole. Modrič jsme si na druhé straně, že jo? Mm. Takže vlastně asi z té druhé strany, kdyby to vyhrál kdokoliv, tak uh, budu jakoby s tím spoko, ale nechci, aby to vyhrál Maroko, no. Mm -hmm. Ta je jediný, já fakt, jakože Maroko je jediný, kdo kdo nechce, aby to prostě vyhrál, nebo doufám, že Francuzi je vyřadí. To Ta je takový jako jediný, jinak vlastně z těch ostatních, kdo to vyhraje, tak všem bych to přál, ale suverénně jako nejvíc té Francie, no. Mm -hmm. Druhý zápas je právě Holandsko-Argentína, to byl zápas, kdy se to udělalo vlastně hrozně věda, či už na Jirsku. v rámci. brutální ale no. Alebo v rámci rozhodců, to byla prostě úplná, že válka doslova. Tam lietali gesta, lietali klzačky, žluté karty 17 žlutých kariet, co tam rozdalo. A by dostal Pan Dajka? Čo s ním? No on dostal druhou žlutou před prodloužením a pak normálně hrál pro prodloužení. Co jsem nechápal. Nebo já jsem to, hele, nevím, jakože to můžete to napsat klidně do četu, ale to já jsem tohle, hlutu? no já jsem tohle viděl na TikToku a nevím, jestli to, jestli to je pravda nebo ne, je to jako nepotvrzená věc. Ale viděl jsem na TikToku, že Fandajk dostal, víš, jak máš tu pauzu uh, mezi prodloužením prostě a no, normálním zápasem a prodloužením. Takže Fandijk v tom dostal žlutou kartu jako mezi a ale pak normálně hrál a přitom už kartu jako by měl ale nevím, jestli to je by pravda, viděl jsem to, to jenom To jsem na TikTok nikdy video. popravdě ani postel, že by se to riešilo. Teďka tam někdo, Pavlí spíše do četu, že to bylo až po penaltách. A to dostal Dumfries po penaltách. No, nevím, já jsem tam viděl jako... Já jsem tam viděl jakože hlouček prostě fotbalistů a připadalo mi, jak kdyby to bylo před prodloužením nebo před penaltama a Fandajk tam dostal žlutou kartu. Ale nevím, bylo to prostě jenom TikTok video, takže je to jako, no, a asi kdyby to byla pravda, tak dost možná by toho asi byl plný. By to rie, pln... Jo, oh, by se to rie. Ase, já jsem jo. to nikde neviděl. Hmm. Každopádně hmm. byla to extrémně, extrémná válka, Holandiania skvělý comeback, Weghorst neuveritelným způsobem <laughs> tato... A ten priamy kop, ty, ty <laughs> píčo, je, to bylo fakt geniálne. Kámo, když jsem viděl dvojku Luke de Jong a Weghorst v útoku, tak to byla velká věc. Jo, to plán B. To byl plán B, vyšel fan Chálovi, hmm. ten to opět teda prehal na penalty. Čo vravíš na Messiho? Geniálny World Cup. Jo, kámo, mega. Jakože Ty prostě totálně to Daří rozjeváné. se mu, jakože v tomhle totálně zastínil Ronalda a lidi si prostě pamatují to, co je poslední a myslím si, kámo, že i když nevyhraje to mistrovství světa, tak už tu debatu vyhrál, si myslím já. Je jenom můj názor. Asi jo. Jakože že, jo, ví, že... Tento voltka by geniální. Jo, samozřejmě. To je když to, uver... když... No jasně, když vyhraje to mistrovství světa, tak je to prostě jasný, že jo. Ale ale jako podle mě, ať už to v úvozovkách dopadne jakkoliv, tak si myslím, že debatu s Ronaldem už vyhrál. Nebo o takhle, otázka je, co bude za, víš, co si budeme zapamatovat jako za pět let, že pak už se bude podle mě hodnotit celá ta kariéra, a teďka jak se hodnotí jakoby uh, prostě hodně ta současnost, nebo prostě poslední ten aktuální rok, tak tam ho hrozně přejel. Ještě tím, že Ronce kdyby hrál aspoň celou dobu v základu, víš, ale tím, že ještě hrál z lavičky, tak je to prostě potupa pro toho Ronska. Takže Messi v tomhle jako totálně vyhrál a samozřejmě, kdyby dovedl ten World Cup, tak, uh, pff, tak jako ty je prostě nesmrtelný. Já, já souhlasím ale... s Pavlisom, že Ronaldo uh, Messi má výhodu v té komplexnosti. Souhlasím. jednoducho Ronaldo musí čekat respektive moc nemá na výber, ale Messi Myslím má větší volnost, je prostě v tomto smere komplexnější vět že keď mu to nějak je strelecký, tak stále mu to může jít s nějakou mezihrou, prihrávkami a podobně. Ronaldo také něco v sebe nemá, ten jednoducho musí dávat góly a keď góly nedává, tak je problém. Takže skvělý Messi, a Je prostě, pak, je prostě vidět, že, že Messi, Messi je obrovský jako talent a podle mě je u teď už tak trochu jako víc vidět, že mm, jakože víš, už teďka není, nemá jako on je furt jakože fyzicky silný, ale už není tak rychlý a dynamický, jako byl dřív, což prostě nemůže být v 37. prostě v únoru bude 38, že jo? To je masakr, ty vole. Jo, to je hrozně no, no. a, a... podle mě je tam jakoby vidět ten věk a on furt dokáže dávat ale teď je ještě víc závislý na těch spoluhráčích a je prostě vidět, že, že Ronaldo to má, než by Ronaldo nebyl talent, ale vidět, že Roncek to má víc vydřený, a, ale prostě ta dřina a to fyzické tělo má někde nějaký limit a podle mě Ronaldo ho prostě dosáhl. Zatímco Messi je prostě, jak tahle debata má vždycky, ale teď je podle mě i víc vidět, že Messi je prostě přirozený jako talent. Že ví, mm -hmm. že, že je to jako má větší prostě lehkost v sobě. Mm -hmm. Víš, že, že to že to vidíš v těch zápasech a a celkově že On tam jako vlastně jako neběhá, nebo tak, že když, kdyby se soustředil třeba na tohle, tak Ronaldo jako mnohem víc koby makal třeba víš, že při napadání a takhle. Ta rola playmakera teda z Messi mu prostě, jenom jako teda se v tom může tak trošku možno zamaskovat, že někde mu to strele. Víš, bylo hráč, hráčů, který se například, uh, například taky premostil na Manchester United, Ryan Giggs. Jako, uh -huh. jsem nechcem se Giggsa s Messi, si Messi úplně jiný level, ale Giggs už Nedával to na krídle, tak prostě odhrál si raz za tři zápasy v strede pola, ale mm -hmm. on, on to mal v nohe prostě. Ja. On tam dokázal vymyslet nějakou geniální přihrávku. Messi ja, ja. má samozřejmě trikrát lepší přihrávky a trikrát lepší dribling v takomto věku, jako mal Giggs, mm -hmm. ale prostě ten Giggs tam přišel to, do toho středu pola, rozložil tam v úvodzovkách 5 krásných přihrávek a všichni jsme z toho mm -hmm. byli úplně v piči. Mm -hmm. A Messi to, to má úplně ještě o jiné levely, do toho mm -hmm. zadribluje, stříla góly a jednoducho... No, Víc teda doceníš toho Messiho, lebo jednoducho má tam v sebe toho playmakera. Ronaldo to nemá. Mm -hmm. Je to tak, no. Je to tak. jakože to prostě je fakt. A já jsem přímě zvědavý, jako jak dlouho prostě Messi vlastně může hrát, protože to vůbec nevypadá, že by měl končit. Jakoby proč by to tak vlastně minulý měli? rok to minul, minulý rok to tak vyzeralo. No já vím, ale, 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 ale letos hraje jakoby skvěle a když to řeknu blbě, tak proč by tohle musel být jeho poslední World Cup? to bude. Já, jako já neříkám, že nebude, ale minimálně teď, co hraje, tak to nic nenasvědčuje tomu, že by to mělo být jeho poslední World Cup. Jo, tak to jo, ale... Jako fakt to, ne teďka, jako, že víš, výkonnostně tomu fakt nic nenasvědčuje. Za mě si vyhrá voltka, Cup a skončí repre kariéru. No tak samozřejmě, kdyby ho vyhrál, urabe... to není o čem. Nejlepší, co by, čo by mohl urobit. No jednoznačně, tak pokud by ho vyhrál, tak to je jasný, ale jakože kdyby nevyhráli a prostě to je jedno, ať už semifinále nebo finále a nevyhrál by to, tak proč by vlastně nemohl zkusit ještě jednu šanci? Protože minimálně výkonnostně to zatím vypadá, že na to má prostě Leoš. Tak samozřejmě, ale vravím, že rok je dlhá doba vo fotbale, hmm. a ne čtyři. Já no si myslím, ale, že... Ale o otázka je roky... Být, že, že, on by nemusel být jakože že základní staveb, nemusel by to točit už okolo něj, ale mohl by klidně chodit z lavičky, že jo? Za čtyři roky. Asi, asi jo, ale pro mě o čtyři roky Messi hrát fotbal už nebude. Já si myslím, že jo, ale v Americe, jakoby, ale myslím si, že ještě bude hrát. Vážně, podle hmm. Osobně Toč? tomu neverím. Hmm. Nevím. Já si myslím, že Messi, tak hmm. dva roky a dovedení. Jako můj můj názor? Si, že úplně takhle skončí jako tu kariéru. Ty v... No, nevím, no. Já si myslím, že ano. Tak jsem někdy u Messi měl taký, taký, taký pocit, že Messi je zrovna ten hráč, který by to mal táhat do nějakých extrémů, co se týká. Uh, veku o fotbale. No to ne, ale zároveň... Až u Ronska si to očekával, že prostě je to blázon, že on bude do 40 drtí, to se jako čakalo. Ale hmm. u mě si ho si vždycky povedal, že to je prostě ten borec, co skončí v 35. -ke. No, ale... Samozřejmě už 35 má, ale chápeš. No jasně, no, ale to jsme si všichni mysleli, ale to neznamená, že to tak bude, že jo. Víš, jakože hmm. minimálně, já jsem si to upřímně myslel taky, já jsem si taky myslel, že oba dva, že budou končit plus minus podobně Jo. Že já vím, že Roncek je starší, ale že prostě budou končit, že prostě tohle bude jejich poslední mistrovství Zeta a nejenom tohle, ale že jakože obecně, že, že prostě budou skončit plus minus podobně. Mm. Ale M minimálně zatím jako tomu nic nenasvědčuje, no. Mm. Mm. Jakože, jakože ví, že pro, proč by Messi nemohl jít do Améru a, a hrát tam? Protože hlavně ten jeho styl fotbalu fakt není vůbec fyzicky náročný, a on tímhle stylem, jakým hraje, on se třeba jenom víc za, že bude hrát více jako toho playmakera, mín driblovat. A, a, jakože, proč by nemohla být? Víš, když zase dáš úplně, že někde do, do středu, tak on potřebuje, že by nějak behal ale potřebuješ mít hráčů okolo něj. Určitě, samozřejmě ale víš, v Americe třeba... je to jiné, možno trošičku, no. že tam si to možná je on jako v odbehá, i ani tam by si to neodbehal, ale chápe, že nějak hmm. se to nebude řešit, ale zase s takýmto herným poňatím nemůže hrát v, v topek liga v strede zálohy. Ale ne v strede zálohy, ale na desíce, víš? Jo, jako rozumím, jako to myslíš. Víš, že. Jako, že... Na desítky, ale mm. když se bude bránit, tak vlastně bude hrát toho 4-4-2 v podstatě. No, no, to je no Já no, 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 no. No. Jakože jako, já nevím, já, já si nemyslím, že by si měl končit. No, mě, mě zatím přijde jako hra. Je A určitě jestli ale... končit, ne, ale já si teda nemyslím, že už ty roky bude hrát Voldkap. A jako já bych si asi spíš vsadil, že ne, ale to spíš jenom taková myšlenka, si říkám proč vlastně jako ne, víš, jakože... Mm, já no, věřím tomu, že, že to vyhraju a že skončí. No, to, no, jasně, tak to by bylo jako úplně dokonalý pro něj. No. To bylo tak. dokonalé, takže vlastně tím se dostáváme k tomu semifinále chorvatsko Argentína. Má pro těba šancu Chorvatsko? Za mě teda ano. Jako šanci mají úplně stejnou jako z Brazílií, prostě na penalty, no. Oni to prostě potřebují ubránit na penalty. A... Ubránit, ubránit. A jako ta možnost samozřejmě je... Prosím? Na break, teoreticky. To nemusí být o penalty, no. ale. To to jako na break, tak jako. Prostě ubrání to, prostě ubrání no. to za mě. Na, na, ne... na, na break, asi nespíš na roh. Nebo Já bych to nešel vysloveně, že Chorvátsko musí teď vyhrávat iba na penalty, ale jednoducho takým tým štýlom No, nevím... defenzívním prostě. No, ja, každé ja... gole v řádnom riad, v hracom čase. Dokážou... Prostě musí to ubránit. Ubránit to musia. Hmm. Otázka, no, já co nevěřím potom... vůbec, že dají gola, jako, za, jako, že prostě za hry. Tak v jeden dali, no. No, <laughs> za hry. Jako, jako, já vím, no, ale, no. ale ne, nevěřím jim, že by, měli, že by měli prostě nějak třeba Argentínu jako, hele, ve finále může se stát jako všechno, že jo. Tak ale ty to máš to na Právě, já si myslím, že jestli chorvači uh, Chorvati postoupí, tak to bude přes penalty. Když to nebudou penalty, tak postupí Argentína. Uhum. No a, a potom máme to druhé čtvrtfinále, tam se teda stretlo Maroko s hmm. Portugalskou. Maroko teda senzačně zvítězilo po jednom góle, když tam vyskočil Enesiri do brutální výšky. Další uh, chyba koštu. Uh, ten tam jednoducho nešel vůbec se Bavedomo, domů, Išel tam dost tak pokakáně, by som povedal. Maroko dalo gól a potom to opět skvělo ubránili, ještě možno bráně lepší jako ty Chorváti. Takže Maroko velký shoutout, ubráněné, vybojované, Portugalsko, samozřejmě pár šanci, málo napadně mi strela Félixa, hlavička Felixa, strela Ronalda, Brvno, Bruna a či něco tam určitě najde, suma sumárov postupuje Maroko po skvelom bojovnom výkone. Uh, Luki, ako si ty prežíval tento zápas? Hrozný. Hrozný. Jakože, no, prostě já píču. A hm, jakože. Ne, nechci ty vole tady zpětně vole pobytuje každý generál, ale prostě ten Kosta to mistrovství bylo úplně v kundě. Nechci říkat, že kdyby tam byl Patricio, tak se postoupí. Ale mm -hmm. jako prostě ten Kosta nechytil za celý mistrovství nic navíc. Nic ty vole. Já neberu muže talent, já mu to neberu. Ale je to prostě mladý Noir nebo mladý Dechea. Mm -hmm. A ty prostě na začátku nebyly dobrý. A... No nebyli mě... dobrý, no, robili chyby. No takhle, dělali chyby. No, nebyli, dob nebyli dobrý, nebyli dobrý, kruté. No, ale tak to, ale, no, no není, jako by Goldman není dobrý, pokud dělá chyby. Chápuš? jo, jel, vzím, má, ale... má, potenciál, má potenciál, ale to stejně je Kosta. On fakt má potenciál, ale za mě prostě byla chyba ho narvat na to mistrovství, no. Už ty skupiny tam měl hrubky, jako fakt za celý mistrovství si nepamatuju jednu jedinou střelu, kterou bych chtěl navíc. Ani jednu. Tak Můžem u mě by například u mě by napríklad tiež začínal teda v základné 11, ale po tom prvom zápase bylo na místě se pýtat, či teda na, hmm. na to má psychický, hmm. ale já jsem měl robo zostavu, zostavu, ja, u mě by byla jasná jednotka už jako v prvom zápase určitě. Jo. Ale po prvom zápase, co tam urobil ty dve chyby tam myslím, boli, alebo kolko, tam by jsem si povedal, jo. no, můžeme zkusit v dalším no, zápase tři je zmenu. No, vlastně jako by tři, že jo, akorát zjedný nepad gól. No, tak tři, no, dva gólové. Čiže tam, no. áno, som, tam jsem si povedal, že keby někdy další zápas s iný Golman či už Jose Sá, alebo Patricio, je to na městě. Ale zas... Jo, já, na tom kámo, já bych to dal hm. těž do základu, jednoznačně teda. Asi, jako ja, já ho tam neměl, a to měl Patricio v té sestavě, ale to je kvůli tomu, že prostě já vím, že on vychytal, ty, vychytal to euro, samozřejmě to už je dlouho, ale vlastně nikdy na žádných šampionátech on nebyl jako by, ten problém, ani, ani na tom... Mistrovství ani ani na Euro. A zároveň furt chytá za to. nebo ne za top tým, ale chytá prostě v Římě. Takže furt jako za velmi kvalitní tým v top pěti ligách. Mm -hmm. Takže já osobně prostě. Já bych tam měl to patřit. Ale samozřejmě portugalci měli vyhrát s Marokem, bez ohledu na to, jestli jestli chytá určitě. Patricio nebo Costa. To je naprosto jasný, o tom žádná, ale. Ale prostě mě to samozřejmě nasralo, že jo, protože když ti někdo to, to prostě dojebe, mohlo jsem... Ten gol ti prostě dojebal to, že Portugalci byli pod brutálním tlakem. Jo, hrozně velkým. Tam to bylo... To, to je prostě... Takže to prostě to, to vypadnutí jde, jde za ním, no. Mm -hmm. uh, čo vravíš uh, na to, že Ronaldo seděl? Protože to byla velká téma, viděl jsem nějaké vyjadření, které mě mm -hmm. teraz... Nie si jistý, kdo to byl, asi Luis Figo? Ty snad na ale rozprával o tom, že ak chceš postupit na majstra světa, že nemůžeš posadit Ronalda. Za mě to teda nezmysel, lebo proč bys si po tom zápasu s mal sadnout Ramos. Za mě to nedávalo zmysel, smysl, Úplná píčovina, to... vyhráli na vyhráli 6:1, protože by kurva měl něco mě. Ta absolutní sračka lidi řeší hovna, vy by byli důležitý. Mm. Ale za druhou stranu, já ja musím povedať, že ono, že tak jsem to nějaký bral, že budou dva scénáře. Buď to vyjde teda s Ramosom, a bude se riešiť teda, že Ramos to nějak rozpohyboval, rozbehal, že je pohyblivejší a že vlastně nadviazal na svůj výkon proti Čojačersku. Mm. A keď to nevíde, tak se vlastně bude rozprávat, že Roncek do uzavretej obrany, centrované lopty, že to mohlo ísť takto. Mm. Hej, ide, išlo to možná tím druhým smerom, ale na druhou stranu, Roncek tam byl skoro celý druhý polčas a nějaká centrovaná lopta, okrem té jednej strely, kdy to tak kopal spod seba, Hmm. tam vlastně se do nějaké šance nedostal. Je to tak, no. Takže... Jako prostě já, já, jednoznačně tady stojím za Santosem a Roncek prostě, ať ho miluju sebe víc, tak prostě hrát v žádným případě neměl. Mm -hmm. já, posudně... já si jim souhlasím, že je správné rozhodnutí, ale vravím, že vegal jsem, že ako náhle prostě teda nepo... Portugalsko nepostupí, po, poj, poj. tak se to zhodí, že ako náhle teda to Portugalsko postupí, tak se to zhodí na to, že ten Ronaldo nehrál. Jo, ale prostě neposedíš týpka, co dal hat -trick. Jo, no, a nemění se stavu, která vyhrála 6-1. Proč měl něco měnit? Souhlasím. Já ja, jen ja že vegel jsem, že to půjde buď jedním, alebo druhým směrem. A že jednoducho, keď se postupí, tak se bude rozprávat, že dobré, že nehrál, že Ramos lepší a blá, blá, blá. A že ak nepostupí a ten Roncek nebude hrát, tak se to zhodí na, na to. Hej, takže... Hmm. Velká, yeah. veľká škoda, nebo velké překvapení ty Portugalsk, to Portugalsko že nejpostoupilo, ale vidíme, že ten šampionát je pl plný překvapení. Brazília, nejlepší mužstvo na šampionáte za mě vypadlo s Chorvátskom. Nech mm. yeah. bylo tiež velmi lúto, takže to je vlastně třetí a to čtvrté. anglicko francúzsko za mě nádherný zápas, kde anglicko jednoducho malo, strašně velká příležitosti, strašně veľa šanci. Čo se mi páčilo, že obě mužstva chceli hrát fotbal fakt, že to nebylo mm -hmm. také, že nebol to zápas Brazília a Chorvátsko, kde Chorvátsko druhý polčas teda iba bránilo, nebol to zápas Portugalsko-Maroko, kde iba Maroko bránilo, zároveň to nebolo asi tak špinavé jako zápas Holandsko-Argentína, takže velmi dobrý zápas a mňa ja, Anglicko-Francúzsko fakt velmi bavilo. Uh, Přiznám sa, fandil som viacej teda Francúzom, ktorí možno boli aj horší ako, ty, ako, ako to Anglicko, ale ja sice drtím Premier League, sledujem Premier League, ale já jsem byl tým Kylian Mbappé. Jo, já jednoznačně jsem fandil Francii. Já souhlasím vlastně s tím, se všem, co si říkal, ale já jsem byl jednoznačně jako tým Francie a Old way prostě. Já to hrozně přeju tomu Mbappému. Víš, že... Ale Mbappé ho mám... angličaně vymazali. Podle jo. Moho názoru. Jo, jako by jo. Měl tam samozřejmě, jako on je podle mě jediný člověk na světě, který je schopný utíct Volkrovi, což <laughs> ukázal v tom zápase. Jo, ale, ne, ale už mu tam možná i baras v druhém Myslím, že dvakrát, ale to je jedno, to je už jako detail. Ale jako souhlasím. Ale ale jako je, je pravda, prostě Anglie uh, Anglie byla lepší. Uh, Francie si tam ale dokázala prostě vytvořit jo, minimálně dokázala. prostě ty šance. A potom samozřejmě rozhodla ta penálta, že jo. To jako. Mm, mm, to bylo to bylo velmi velmi také no. K tej sa dostaneme ešte na hero, mm. na to sa nejako pozrieme. Ale k tomu Bape mu som chcel, že ja som aj v tom svojom videu rozprával na hero, že Bape ho ustrážili, je to prostě dané číslami, je to dané tým, mm. ako hral Bape. Ale keď si spomeniem na ten prvý gól Chuamenyho, tak on tam na sebe naviazal troch hráčov, prihral tomu mm. Čuaménimu, následně následne dal Griezmannovi, Griezmann vrátil čuamenýmu a padol z toho gól. Čiže Bape mm. nemal nejaký priamy prínos, možno ten gól, ale ta jedna prihrávka do středu pora išla cez Bapého, ktorý mal okolo seba troch hráčov. Hej, takže, uh -huh. Ale suma sumárov Bape bol ustrážený, akurát problém je za mňa ten, že Francúzsko nie je o jednom ofenzívnom hráčovi. Nie no je to jesne. Argentina o Mesim, takže Francúzsko post Bapého, ktorý je samozřejmě najlepším hráčom, ale kurva stále je tam ten Giroud. Stále je tam I, výborný I, Griezmann. Griezmann yo, je krutá. Souhlasím, když má výborný jako mistrovství, no, ale zároveň bych doplnil, že ten první gol byl prostě Pickforda. Jako sorry, ale střelou z takové dálky. Vážně? Kámo, Ty to vole, nebyla ani toho... rána vůbec, to vůbec nebyla rána, jako. Za mě tohle já byl jsem... jasný gol golmana. Já jsem se právě jakože snažil nějakou Pickforda, jakože... Že za mě to nebyl až tak jasný gol brankára. Ako Ty... dobré, bola z dálky, a ta lopta se točila podle mě směrem od něho. Víš, že tak zapadal. Kámo, ale šlo míč. mu to přes ruku, prostě to je, že víš, že on se tam reálně dostal, jenom neměl prostě silnou ruku. Víš, že on jako se dostal na ten míč, ale přes ruku mu to prostě přešlo do, do té jako brány. Ale že, to vám, nejde, že by na to nedosáhl, víš? Nevím, za mě ještě teda plus to, že to šlo tomu hráčovi cez nohy, který tam uh, to išel oproti, teraz který to bol v rychlosti. Toto to nějak ovplyvnilo, ale ne, akuže aj komentátory rozprávali, že Pickford, že gol Pickford, jakože určitě sú hra, by to chytili, ale zase, že by to byla až tak velká chyba Pickford. Nebo takhle, že... jako není to hrubka, jako co udělal třeba Neuer, že, že, mu to vypadlo z koše nebo no něco právě, to akože... ne, ale prostě je to věc, kterou prostě Goldman na světový úrovni musí chytat. A neříkám, že Pickford je na světový úrovni, ale hraje na světový, nebo hrál na mistrovství na světu Takže víš, súhlasím, že víš, ho úplně stejně jako Noera. Takže víš, že nedávám mu známky za to, že je Pickford, ale za to, že chytá na čtvrtfinále mistrovství světa. Ale zase nepovedal bych som, tak, akože, nechcem to podat tím štýlom, že my ideme, že, mal, že, teda Pickford nemal chytať. jsem to na tu na tu vlnu, aspoň já z mojej strany, že keby tam je Ramsdale, alebo keby tam je Pope, že by to chytil. To, to, neříkám, tak jako mohli to chytit, nemuseli to chytit, jako o, on měl obecně jako dobrý mistrovství. No, že nebyla to podle mě až taká velká hrubka, aby jsem povedal, že ty vole, jak by tom koštovi například. Ne, to ne, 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 to ne, to ne, ten průse. Košta je průse. Ne. to byl to úplně dojebal, ten to úplně zkurvil. Ale, skurvil. ale no, tohle podle mě jako by měl chytat. No. Asi jo, to si zaujíme, že má ale zase hmm. nechcem to rávit, že to byla vysloveně hrubka Pickforda. Jo, jo, to se zhodneme. No. co píše Maxo, do by to mal. to je jasné. To je jasné jako do norma, jednoznačně, že jo. Mm -hmm. No a teda to semifinále uh, Maroko-Francúzsko, to se vlastně už že teda Frankiš tým Francúzom. No jednoznačně, jako Maroko prostě bude bránit a jako, když nedostanou gola, tak budou mít šanci, no. Otázka, je, mm. jestli Francie, já si myslím, že prostě Francie je, je lepší, Portugalsko má obrovský průser, že prostě je to banda chodců. Tam jako jediný, mm. kdo dokáže někoho obejít, tak je prostě Leo a druhý nejlepší je Dalot, ty vole. Mm. Víš, Dal já... velmi dobrý šampion, ale jinak? Já vím, hrál fakt výborně, jako fakt skvěle. Od prvního zápasu, co nastoupil, tak byl výborný a totálně uh, zastínil kancela. Takže by se směl mm. omluvit tomu komentátorovi. <laughs> jo, určitě. A no, takže, takže jako v tomhle mělo Portugalsko obrovský problém a to si myslím, že naopak je výhoda Francie, že oni tam uh, mají tam toho Komana, mají tam Dembeleho, samozřejmě Bapého, kteří jsou schopní obejít jeden na jednoho. Ale zase viděli jsme v zápase s Anglickou, že iba jedno středání a to je to, co jsme vraveli. To jsem rozprával já v tom videu, že jednoducho Francusko okrem Komana, no nemá tam alternativu. Nemají, no. Nemá, to prostě musí uhrať doslova těch 12 hráčů. To je základná yes, no. jedenáctka plus Koman. Jo, tak vyměníš asi obranu, vyměníš střed zálohy, to je v pohodě. Jako jo, a samozřejmě kamatinka, energia. No. Jo, jo, ofenzivu moc nebudeš. Takže uvidíme, jako to... Mi, mi, minim, to... Minimálně tu trojici, uh, Žirut, uh, Griezmann, Mbappé prostě nestřídáš. Nestřídáš. To už fakt musí být na tom fyzicky už odjízený. Například Griezmann, který tam je jako blázon. Mm. Že už fakt, tak který ho vyměníš, ale... Jo. Jinak ne, jinak, jinak se spolíháš na jeho, na jeho kvalitu, kterou predváz, a fakt akože Griezmann velké překvapení za mě, že a, fakt drtí. Souhlasím, a to je třeba škoda, že tam není kámo Benzema. Prostě. Víš, že by tam, kde, víš, že Benzema s Giroudem se, by se prostě mohli měnit. Víš, hmm. že po 70 minutách se prostě vymění a máš tam fit čerstvého hráče, jo. který Ale je stejně kvalitní nebo chápeš plus minus. Ale za mě je skvělé to proti Portugalsku zo strany Francúzska, že mají tam těch šikovných krídelníků, baperoby nábehy, dembele vědriblovat, koman vědriblovat, ale je tam aj ta alternativa, že jednoducho jsou tam hráči, kteří vědí odcentrovat, je tam žiru, to tam je v šestnáctky úplný zabiják, potvrdil to proti Anglicku, že mají takú, fakt, taký ten mix hráčů, že OK, nejde nám možno jedna věc, že nevíme se představit jedna z jedna, tak vieme centrovať, máme tam hráča vo forme, kterým je Žirut, že fakt je také, také, to variabilné, že v Portugalsko nemalo hroťaka vo forme, ako viem, Ramos dal hat -trick. Ale nemohli se spolehnout na to, že ty vole prásky, budeme to práskat na Ronska a on tam vyskočí no, a dá tam gol. To, to velmi nefungovalo. Uh, plus ten pohyb a podobně. Vo Francúzsku funguje pohyb, funguje Žirut, funguje Griezmann, funguje Mbappé, funguje Dembele. Je tam ten komand, čiže jak tak rátám, tak tam ak Francúzsko vypadne s Marokom, tak ja budem hotový. To se nemůže, podle mě, stať. No teda, jsem podal v bolovinu, lebo se to vystříhne. zase, keď Maroko postupí, nemalo by se to stať. Ja, to už se vystříhne to, že nemůže, že jo? No, jo, vidím, ty vole, jak tam jak tam prostě Maročeně pozdají Francuzům 3-0 a ja budem, že no. No, OK, to je jedno. Hodně cením. Dobrý Takže TikTok. uvidíme, jo, dobrý TikTok. Takže uvidíme, Francuzko teda postupilo cez Anglicko, mm -hmm. no a my se ještě hmm. v tom anglicku vrátíme na Hero Hero. Čiže to byl taký úvod, který se týkal maestrovství světa. o predfinále teda urobíme podcast vysloveně o tom finále a to bude vlastně předposledný podcast, co se týká MS. Ideme teda na uh, klubový fotbal. Jinak já ja se hrozně těším na to, že se vrací Premier League a vrací a klubový ja tak... Jako já ja musím říct, že prostě vyřazovací část už mě chytla hodně. Když čtvrtfinále už mě hodně chytlo, mm. na to hodně, jak ty skupiny byly taky, že mm, ale, a osmi finále, jak který, ale ty čtvrtfinále už byly fakt super. Jo, souhlasím. Jako, že to už málo emocie prostě. Jo, jo, přesně, emoce, to je správný slovo, už to mělo emoce. Mm. Fakt každý zápas jsem prožíval, kromě toho Francie a Anglie, ale to bylo ovlivněné tím prostě, tím prostě portugalském, ale nebýt to portugalska, tak brutálně prožívám i tu Francii Já jsem neprežíval francouzsko a anglicko, já jsem si to skoro tak užíval, povím, protože to byl fakt velmi dobrý fotbal. ale jako já jsem nejvíc prožíval tu Brazíliu, to jsem fakt ne. tak jako, že ty vole, uh, to jsem byl hrozně v z toho, no. Hm. A to pozeral s chlapcami, ktorí sice sledují sledujú nějakou futbal, ale jako to nehrotia, že fakt iba nejaké El Clásica, World Cupy a podobně, mm, mm. Ty samozřejmě fandili Chorvátom do piče, tak sa mi tam ešte smiali. No, <laughs> každopádně na klubový futbal, ktorý se nám pomaličky vracia. 26. na Boxing Day máme už Premier League, následně následne po novom roku tam myslím štartuje i La Liga a všetky súťaže. Takže tešíme sa na to plus prestupák, takže bude to opäť poriadna jazda. Máme tu zprávu o Real Madrid kedy vlastně Endrick prestupuje v 16 rokoch do Realu Madrid. Máme tu teda sumu 60 milionů plus 12, to som tam dával já, ja, ale já ja som omylom, nieže že omylom, ja som Gabči prepísal správu, lebo som absolutně nepostrehol, že vraj má ísť o nižšiu sumu, že to má byť nejakých 30 miliónov plus nějaké bonusy plus ta daň. Takže Endrik nakoniec neprestupuje až za tak veľkú čiastku. Uh, takže o dva roky hmm. sa nám črtá ofenzíva Endrik Vini Rodrigo. Ty vole, Brazilský troj zápra. No, já si spíš myslím, že se chytí dva z nich, no. A kdo se chytí? No, tak to neznamená, jako, že prostě budou hrát oba na křídlech. Nebo že dva budou hrát na křídlech. Mm -hmm. A jeden prostě, nevím, myslíš si, že Endrik jako by hrál čistou devítku? Si nemyslím, kam už takhle. Tak těžko povedat. Těžko nevím, povedat jako, že samozřejmě uvidíme, ale já si spíš si myslím, že, že prostě Endrick s Rodrigem se budou točit a Viny bude prostě vlevo, oni se budou točit vpravo a devítka tam bude jiná. Nemyslím si, že, že Real bude spolíhat na 18 letého kluka v nahrotu útoku. Že ví, že Viny dostával šance, ale bylo to skřídla, a když neměl čísla, to nevadilo. Když nemá čísla hrot, tak si v píči prostě. Což úplně Samozřejmě, ale to je otázka dvou rokov. Myslím si, že Endrick nemůže přijít jako čistá jednotka ani v případě, když totálně teraz v následujících dvou rokoch zničí brazilskou ligu, protože to bylo rozhodující. Když to ostane na, taky ta to ostane na talentové úrovni, že nevím, dá 15, dajme tomu, hmm. že to bude stále velmi dobré, ale nebude to, že totálně ničí Brazilskou ligu. No já si myslím, že to, to dá 40 tak asi. No práve. no toto je ten scénář, hmm. že pro mňa, keď Hendrik, nejenom že tento rok, ale ten další, že totálně hmm. zničí Brazilskou ligu, že dá tam fakt prostě 30 zápasů, 30 gólov. Hmm. tak pro mě je šance, že přijde jako jednotka. Samozřejmě jo, závisí kluci, to od Mbappého kluci Dobře, a podobně. přesně, kluci dobře píšou do čeho takže myslíš, že, myslí, že Endrik teda nějako nebude ovplyvňovat další nákupy Realu Madrid? To, tomu sa chcel dostať. Ne, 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 já si to fakt nemyslím. Já si myslím, že, že Rodrigo je braný, teda Endrik je braný na křídlo. Že, že, nebude to mít vliv, že prostě to bude... Uh, máš to Dal se s mě. <laughs> Říkám, že, že, jako podle mě na, na křídlo. No. Uh, ale to je jenom z toho důvodu, že já nevěřím tomu, že 18 letýmu klukovi na něj dají zápřah celého týmu. Protože když jako křídlo budeš neproduktivní, tak sice na to budou nadávat, ale nějak se ti to odpustí, protože vždycky tam bude čistá devítka. Samozřejmě, pokud by uh, viny dával golu jako Ronaldo, tak by se té devítce odpustilo, že nedává tolik golu. Mm. Jo, ale on ti prostě nebude dávat viny zase 50 golů za sezónu. On jich dává hodně. Ale jako musel bych fakt dávat 50 jako Ronaldo tehdy. Víš, a potom by se odpustilo, jako tehdy se prostě odpustilo, že Benzema má nebo IGO a jiných tolik nedávali. Mm -hmm. Takže to je, to je samozřejmě jako možný, ale spíš si myslím, že to nebude tak, že by Hendrik přišel do Realu. Samozřejmě, bude hodně záležet ještě, má pořád rok a půl před sebou v Brazílii, že bude hodně záležet na nějakém jeho posunu, ale to by fakt musel být tak nesmyslně nesmyslný a tak moc to drtit, jako prostě Neymar tehdy. Mm. Jo, a to hlasím. samozřejmě uvidíme, jo? uvidíme. To uvidíme. To uvidíme. Hmm. Každopádně velký talent, povedal by som, nie je o čom. Viděli jsme pár videí, OK, ale aj ta čiastka, či už je to tých 60, alebo tých 50, či 40 bonus je to jedno, stále je to hrozně veľa za 16 ročného chlapca. To, to je něco hmm. neuvěřitelné. Ale, oh, obhaj, ale obhajoba na Real Madrid. Nedal by to Real Madrid, zaplatil by to každý jiný klub. Protože byla tam bitka od toho Hendrika. To nie je, že Real Madrid si řekl, idem koupit nějaký obraz. No jasně, no. no, jasne, no. Tam byl ten hype tak velký, ale asi nielen hype, když je to hráč, o kterou se fakt zaujímali všetky velkokluby. a všechny mm -hmm. velkokluby byly ochotné platit tuto sumu. Já ja si tomu nedivím, nevím, co jsme viděli, že jo. Jo, tak co jsme viděli mi mm. ty videa, tak to bylo fakt brutálné. fyzicky silný ty to vole. To mě nejvíc překvapilo. Mě nejvíc překvapilo, že byl fyzicky silný ty vole. Mm. Jo, to, to Zato, je že máš význam. 16 rokov, jakože že práve Právě, právě, no. Takže uvidíme, no ale suma suma, k čemu se to dostať, nějakou Hendrika, o dva roky přijde. že ty si myslíš, že to nemá nějakých vplyv na toho Mbappého, například, nebo na nějaké další mm. nákupy? Ne, kámo, tak znáš real, znáš real prostě, toto, víš, protože ten Hendrik se může chytit a nemusí. No, víš, kamo, to vem, stále... vem, si, vem, vem, si i toho Rodriga, jakože, víš, že prostě taky přišel za raketu, ale jako prostě neudělal takovej rozdíl jako viny. Zatím, ale. Za, no, ale jo, ale já se bavím zatím. A neudělal mm -hmm. takový rozdíl a úplně v podě sedí na lavičce prostě. A ne, ne, samozřejmě, ale to zhraje dost, ale to je kvůli zranění, víš? No, ale ty a, a hraje raky? asi nejlepší fotbal zatím. No, a, určitě. Ale, ale víš, že, že a hraje prostě na křídle Valverde, nebo Asensio. Mhm. Mm Víš, takže to není tak, že, že, že to, ještě že nemá neotracitelnou pozici. Ne, to v žádném případě. Netočí se to okolo, okolo Rodriga a nemyslím si, hele, bude záležet na jeho výkonech. Pokud přijde a bude to drtit, tak se to okolo ní může točit klidně hned. Ale záleží hodně na těch výkonech a uvidíme, uvidíme. No. Já ja například Rodrigovi velmi verím, přiznám se. Že já jsem taky věřím že jako bude dobrý. Mm, jo. Já jsem celkom jeho fanoušik. Či to bude stát v budoucnosti, nevíme, stále to mladý kluk, čiže může, nemusí, kdo by povedal. Před dvomi rokmi, že to bude stát na Viniciusovi s jeho zakončením a s jeho finálnou fázou. Jo, souhlasno. <laughs> Asi nikto. A teraz je to úplný blázon. Keď som vygal, aký dal gól, to, Ty bolo, pičo, to bolo... to bolo Brazílie, go... kámo. To bylo proti... Koreji. jo, s Koreou, no. Jak si tam on zastavil loptu v té 16 to traja to hráči nevím. oproti němu. a on se pozrel a zavesil. A ja len, že pičo, hej. Hmm. Úplně bych si ho představil před dvomi rokmi, jak by tam robil nějakou ještě kliučku, ale by to úplně odjebalo. Ne, někdo. by to narval z první, že jo, a přestřelil by to. Ty vole, já jsem si povedal, OK, vy, toto je nádhera. Souhlasím, to je nádhera. Ale, hmm. Jako souhlasím, jako Takže, toto, toto je Endrik, máme tu teda nějaké ještě prestupy, stále se řeší ten Bellingham s tím Madrid, já jsem z toho hotový, ty vole, kde by tam bol, ale je to téma. Chtějí podle ty vole Guardiolu, ne? V roce 2026, ty vole, nebo tolik záležníků. Můžeme nějakou aj teda Discord skupinu, že větě si představit, že by išiel Bellingham do Realu Madrid? Ako... Já ja že Real vždycky si najlepších hráčů, ale no větě si to představit? Já teda mě to absolutně nedává, jako že prečo by ho kupovali? Ale je to reálno. Je to tak, no, jako je tam ty vole Valverde, Kamavinga, Chuameni, který mu stal taky Kilo. A, a plus je tam Modrič, který prostě dalších pět let furt hrát bude. A Cross, tak ten, otázka, ale si myslím, že ten bude hrát maximálně ještě rok v Reálu. Otázka, Já si myslím, že tato sezona je posledná. A nebo no, nebo je dost možný, že i tahle je poslední, no. Ale aj tak víš, že tak velké meno, jako je Bellingham, že budeme mít no. Valverde, Bellingham, Kamavinga, ču, to jsou čtyři top mena, Ale no že mena. Hmm. Ale je to Nevím. prostě jako Real, no oni jako... No, budeme si robit nové Galacticos. Jo, je to prostě jako nový Real Madrid a Pff. jako te teoreticky si ho tam představit dovedu, ale protože je to Real Madrid, jinak do jakéhokoliv jiného týmu, který by byl který by měl takhle kvalitní střed hřiště, jak bych řekl, že to absolutní píčovina. Ale protože znám Real, vím, jak oni fungují, tak si to dovedu představit. No. Já vím představit, že nevidí opět Bape, tak pověděl, OK, tak bereme náhradu Bellinghama, víš, jak s Čuáveným. Jo, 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 mega. No. <laughs> nevidím OK, tak vezeme defenzivního záložníka Čuáveným, však pohoda. Yes. Takže toto je za mě nějaký variant, když jednoducho Real bude mít nějaký budget, který chce minout a nevidím Bape, tak OK, jsme Bellingham, ale ty vole, jako že Bellingham trky neuvěřitelné. Hej, jo, je velmi dobré. Asi, no. asi, bude lepším hrát, no nechcem jsem teda, dále také to mají všetci málo, málo rokov, ale začal to vyzerá tak, že za mě Bellingham bude větší jméno, jako Kama a Chua, A hmm. Zatím to tak vypadá, no. Zatím to tak vyzerá, hej, takže ty vole, ale kdyby tam přišel ten Bellingham do toho Realu Madrid, to by bylo hor. Ty pičo, to... To, by... to byla bylo jadná jazda. Jako bylo by to tak. hustý, no. Jako já, bych ho, já ho radši chci vidět v Premier League, ale bylo by to hustý tam vidět Bellingham. A docela by mu ten bílej dresy slušel, ty vole. s tam představem? Tak by hmm. mu to docela slušelo. Prostě hmm. on je přirozeně jako star, ten Bellingham. Že na mě tak působí, že on na mě působí jak hvězda. Na mě úplně. Já jsem to povedal. Hmm. Viděl se jako keď Kane mě tu penaltu? Ty piču, Bellingham za ním přišel to Proste... ja, ja, Toto já nechápem. On má 19 rokov, ale on se zprává, mm. kdyby mal 40. Ja. Aspoň na ehlisku tak působí. Mm -hmm, mm -hmm. To je úplný líder. To je prostě kapitán budoucí. Nehrá v jakomkoliv je klube, je to kapitán. Mm. To je... je to tak, no. ja, já jsem z Bellingema hotový. Fakt, jakože geniální no, futbalista. No. Geniální no, futbalista. No. Pojďme teda na Liverpool. Uh, máme tu teda zprávu, že podle Corriere della Sport Liverpool ponukol Amrabatovi týždenný plat vo výške 67 tisíc libier a vlastně chcou ho získať už v januári. Dále uh, ďalej tu máme asi Santi Auna, to bude asi reporter, myslím si. Liverpool se dohodol na opětovných rozhovoroch s agentom Amrabata po skončení MS. Pred MS a jeho zástupce údajně stretli s Klopom. Takže Amrabat a, Liverpool, bylo jasné, že to bude téma, protože Amrabat patří k nejlepším hráčům MS, jednoznačně. No a, a, ale... myslím si, že teďka si hodně rvou vlasy, že ho nekoupili před mistrovstvím světa. No, keď ho Jestli... chceli? No jasně, no. Keď ho chceli, jako se to píše, tak určitě ano, protože jeho cenouka půjde určitě nahor, lebo Vystřelí, je to, no. je to ten hráč, který se hype na mistrovstvách světa. Mm -hmm. uh... Myslíš si, že Amrabat může být takovou. Jak se to pově. No, že prostě přijde Amrabat le levnější varianta za Bellinghama, Alebo že platěma to nemá nějaký vplyv na, na to. Myslíš, potřebuje dvoch? Po potřebuje buď dva nebo jednoho Bellinghama. <laughs> Takže. Ale, ideá ale ideálně jako dva, že jo. Uh, nemyslím si, že pokud přijde Amrabat, tak by to znamenalo, že jsou ve hře mimo hry. Z Bellinghamu, to si nemyslím. Ale myslím si, že je to takový, takový střízlivý pohled, že Bellingham vůbec není jistota a že tam prostě potřebují někoho dalšího stejně. Mm -hmm. Ale nemyslím si, že to musí znamenat, že Amrabat bude jako klíčový hráč a bude hrát každý zápas a to si nemyslím. To jako samozřejmě se stát může, bude záležet čistě na jeho výkonech, ale klidně to může být jako, že squadlu, squad player prostě víš, až mu trošku dojde jako hype a tak, ale samozřejmě nemusí, na druhou stranu klidně může tam přijít a předvádět výborný výkony a bude okamžitě základu a bude hrát on, Fabinho a Bellingham třeba. Zatím tak, já si například nevím představit, že by hrál on, Fabinho a Bellingham, lebo však Amrabat hraje šestku za Maroko. Jako jo, kámo, ale... Myslím si, že toho, minimálně toho box to box by zvládl, ale to je samozřejmě otázka, ale... Asi zvládlo, určitě zvládlo. Víš, no, víš takový ten post Henda, víš, že Hendo taky není úplně jak ultrakreativní. No ale je, je Víš, ví, že ten střed zálohy Liverpoolu je prostě trošku jiný než v těch klasických týmech. Asi jo, Takže to beru tady jo. z toho pohledu, no. Mm. Mm. Ale nebyl by to ten Kejta, taky ten hráč, který to má nějak pro mě prepájat, nebo mal to prepájat, dávat goly a podobně, víš. Nej, nej, tak ten Vynal, ne. taky, ten Vinaldum to není je jednoducho. No to ne, ale to by právě mělo být Bellingham, že jo? Asi jo, no. A s Bellingham ty vole v ofenzívnej, v ofenzívnej pozici. Jo, píše Pavlis, že ve Fiorentině hraje double pivota. Takže jo, prost... 4-2-3-1, no. Hmm. Otázka, takže, no, či... no. Lebo double pivota můžeš, aj Kimi hrá double pivota s Goreckom a víme, jak to vyzerá na ihrisku. Hm? chápeš? já vím. Kimi je ten defenzívny v Jo, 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 já ja vím, no. No ale to, že hrá double pivota, může znamenat, že vlastně ví to nejako odbehať. Ja zase Amrabata nemám s Fiorentiny nejako následované, ja, to ja zase vůbec neviem, co má Hej, ale hra, hra, hra jasnou šestku, no. Takže, mm. ale asi by som nikdy nepovedal, že nekupujte Amrabata, lebo Liverpool potrebuje tu zálohu. Je to rozsypané v tom Liverpoole a ak by bola šanca kúpiť za nějaký dobrý peniaz, pojem 30 milionů, tak jednoznačně, choďte po ňom. Jo. Takže asi tak. A ako píše Michal, máme to aj v zprávách, Diaz je out do do Března, neboli Marca. Yes. Takže... A je velká rána pro Liverpool, jako Diaz na další 3 měsíce, no? Jo. To zavolí. jo, takže vlastně vrací se Žota, alebo Žota je dlhodobo ještě od ty vole? Já mám pocit, že Žota by se měl vracet někdy v lednu, ale nevím kdy přesně ty vole. Mm, každopádně no. Žota po zranění, respektive zraněný. Právě, no a teďka si to tady nenajdu takhle rychle v no, mm. ale měl by se vrátit. No. Mm, nič moc pro ten Liverpool, no, správně. No, mm. Jo, ne, nevypadá to pro ně jako vůbec dobře, no. A zrovna jako prostě potřebuji, aby Žota se vrátil co nejdřív a hlavně si nesmí obnovit zranění, protože jinak tam budou úplně bez toho levého křídla, jo. Já mm -hmm. se ja popravde hrozně těším na premiér, jak to začne a tam strašně vela těch otázníků, že teda mm -hmm. v jaké formě bude ty hráči, v jaké formě bude mm -hmm. salach ty oddychnutý salach mm -hmm. alebo bude to salach bez formy mm -hmm. alebo ten salach prostě přijde a totálně tam vybuchne v januári začne tam dávat opět ja. banán za banánom ha. strašně vela otázok No, jasný, a no. jo je to tak je to, je, je to prostě tak no. Oddychnutý Haaland, že jo ty píčo, hej, doufám, že se někde zasekol ten robot, že se prostě mě premazal a že nepůjde mu to. Ty, o, doufám, hrozně hmm. v to doufám. Já jsem tým Arzenal. <laughs> já jako já měl bych taky, kdybych si měl vybrat komu, tak ten titul bych však nejvíc Arzenálu, že jo. Kámo, já už jim prajem, já už to jednoznačně tým Arzenal. Jako jo, tý, já, já, tak... já furt nevěřím, že to dá, ale jako jo, kdybych si měl dájú. teďka vsadit, no kdybych si měl vsadit, tak se nevsadím, ale kdybych si měl říct komu přeju tak jako, jestli jsi ty nebo Arsenal, tak jasně, že by ja je ja Arzenal. Uh -huh. Já jsem jednoznačný tým Arzenal, já fáním Sloníkovi, budem ho držet na tom konári silou, mocou, Bude, svojimi budeš rukami. Po, podpírat Větev. Je to tak, podpírám Větev. <laughs> Jednoznačně. Já ja jsem tým Arzenal a už už se jednoducho nepozeráme za seba. Jdeme si po ten titul. Dili, dili, Dong, Konec debaty. Hodně hm. dobrý teda to vypráší a holí si hlavu. Ty píčo. Arte tady by přišel vole v prosinci plešatej, tak to bylo úlet, kámo. Je jako hodně úlet. Ty píčo. Máme, máme tu Chelsea, tam začínáme vlastně Jorge Mendejšom, který je agent Joa Felixa a údajně se vedu teda rozhovory s Chelsea P, že Manchester United, dokonce nejnovšia správa je aj o tom, že Aston Villa se do toho zapojila, tam je vlastně prepojeně Emery, Jorge Mendes a Felix. Údajně hmm. Felix odcházíte už v januári. Jo, Takže... tak ono i ty, i ty jeho vyhlášení od toho vypadaly a ty vole prosím, nechodí do United, co? Prosím, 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 prosím. Já si přeju jeden přestup v lednu a to je a Felix, aby se nestal. Hmm. Já jsem zase taky, že... Já nehovorím, že chcem Felixa. Určitě nechcem, ale... Já ho chcem vidět v jinom klube, hrozně. A ty bys ho chtěl A... do United, jo? Já jsem povedal, nechtěl. No tak ty jsi říkal, říkal, nehovořím, že bych ho chtěl, ale tak to z taky, že nevádí, ne, nehovořím, že ho chci, jo? Nevadilo by mi, kdyby ne, přišel. Já jsem ja, ja prodat myšlenku, že já si hrozně prajem vidět Felixa hrať v jinom klube, který chce hrať fotbal. Jo, to souhlasím, to já taky, no. Ale že nechcel by som, aby se tento experiment, který bude stát možno 90 milionů, realizoval v United. Samozřejmě, Tyfále. on nakonec možno to vyjde a Felix bude úplně, že hvězda v Chelsea. Který ale týklad? i kdyby, tak bude hvězda na desíce, nebude hvězda na křídla. No, to, to je to, hej. Že a Bruna prostě bude... neposadí, takže jde do křídy. No jasné, že... že no <laughs> Radikální. No ale, že hrozně chceme vidět Felixa v nějakom týmu, který chce hrát futbal... Ale že nechcem, aby se to realizovalo, nechcem, aby hrál ja hlavného, hlavného útočníka v United. Ne, nechcem oh, také experimenty, nechcem, ale chcem ho vidět někde. Hrozně na to těším, keď Hej, Že chcem prostě, lebo ja chc vždycky chcem, aby se hráčom darilo, jakože věříš, když ty vole trpěl tam 3 roky uh, v atletiku Madrid, takže si samozřejmě môže i sám, že tam prestúpil. Jeho rozhodnutí je to jeho rozhodnutí, ale na druhé straně mu prajem, aby se mu darilo, takže chcem ho vidět v týme, že prostě... Aby ho chtěl v Chelsea. Jo, nech, nech, prostě ukáže, či na to má, mm. alebo nemá, ale neskúšajme to v United. Možno Přesný, hovorím tak. blbost, možno ty vole, príde Felix do, do Chelsea a totálně to zdemoluje a povím si, ty čo mali jsme ho koupiť, Ale... No neměli i, a to neznamená, že to, že to zdemoluje v Chelsea, by to zdemoloval v United. Prostě v United na nezvíce Bruno. A tam není diskuze. Mě nezajímá žádná desítka na světě. Absolutně žádná. I kdyby měl přijít Rikelme v nejlepší formě, jak mě nezajímá. Máme prostě Bruna a spát ho někam na křídlo je naprostá tragédie. Ten borec neobejde proti hráče. Prostě. Ale vždycky tam je varianta, že Felix se drbnu na hrot. to je varianta. No, tak to je úplná sračka, že jo. Ale je to varianta. No je to varianta, která je na píču. To je jako toho může dát na křídlo. To je úplně jedno, jestli bude hrát na křídle nebo v útoku. Když ho neudrží jediný mít zádama co tam bude dělat. Jasne, On by mohl hrát v Interu ve dvoučelném útoku, to jo. jo to ale je ne určitě v systému 4-2-3-1 v útoku, to byla naprostá vražda, ty vole. Hovorilo se o, o Arznále v souvislosti s Felixem. tam si to můžeš představit? Město Gabiho? Gabi no je ne, typický ne. útočník. Jakože ne. Ne, ne místo Gabiho, ale dovedu si to představit, že by hrál v Arsenálu. Ale ono, to, to rieži, se to rieši, ono sa to rieži, hlavně v souvislosti s Jezusem, který bude 3 ms. out a Arzenal se zjavně nechce spoliehať na uh, na Enketia. Takže v souvislosti so zrajením, Pš. Jezusa sa hovorí o Felixovi. Jako Felix se náhra... na hrot, kdy hreš na jednoho útočníka. Jo. Hodně odvážný. Já bych do toho nešel. Já bych určitě do toho fakt nešel. U, jako určitě ne. Ale... Ale gabitěžně Gabi těžně je typický hrot. Ale kámo, ty víš, jak jako... hraje Jesus, ty víš, jak hraje Jesus, k bráně. Je výborný i zádama k bráně. Vesne, Fakt výborný. Uh, zároveň je rychle, je silný v osobních soubojích. On se nebojí zajít do protihráče. Felix ti do toho souboje ani nepůjde. Ne, že by do nikoho nezajel, on do toho souboje hmm. ani nepůjde. Takže ono nestačí já, ani já tomu, že do že... nepůjde. Ne, já, osobně tomu vůbec nevěřím. Len tu myšlenku, že věřím, že Jezus je nee, typicky točník, mení si tam ty pozície, to by Felix vládal. Chápe, že nie je to vysloveně ale také, že máš tam deviatku, bombera a prostě drkyš to na něho. Věš. Že... Jako, jako, chápu to chápu. Ale porovnáváš jako dva úplně rozdílný. Hráči. Jasné, jasné, my tam viděl o tu myšlenku, ale... že máš tam troch ofenzivních hráčů, kteří se na menia Fleky, fleky. čiže to Martinelli, Jezu, Saka. Vidíš je tam behače... jako že... Jako chápu to, ale za mě je Felix mnohem blíž k Odegardovi než k Jesusovi. Mnohem, ale. Uh -huh. uh -huh. Ale u mě to není také, že viděli jsme to světě futbalu, v futbalu posledné roky jo, jo, behať. Vidíme teraz šaku behať na ofenzívnom záložníkovi, uh -huh. viděli jsme Gunda na hrote, viděli jsme, kvad... no, to, to nefungovalo, OK, na ľavom bekovi, ale fakt sme viděli, alebo vidíme vo futbale fakt veľa vecí, které by sme si někdy nevedeli představit, že fungujú a aby, že by fungovali, a oni fakt fungují. No jasně, stát se to může samozřejmě. Hoci čo. No. Čiže ono je to také, že ten Felix je hráč, kterého těžko možno zaradit, to je za mě to asi nejlepší, jako to můžeme zhodnotit. Mm. Chcem ho vidět yeah. v nějakém jiném klube, ne v United, a potom budeme moudřejší. Těžně jsem fanoušek toho, že by měl hrát hlavného útočníka on v útoku, mm -hmm. ale ty vole, když ho zvládl hrát Gundo, tak prečo by ho nemohl zvládnout pod podobným manažérom, samozrejme nechci mi dávať na úplnú mm. úroveň, ale Arteta robí veci, ktoré robí Guardiola, prečo ja. by ho nemohol, zvládnout uh, Felix, keď ho zvládl Gundo, V ja, ja, ja. ktorý bol šestka. Alebo ja, osmička, s tím. no. Ja. Takže Co, Arsenal, by, Arsenal by mohol dávať zmysel, že Arteta by mohol, možno z neho mohol niečo dostať práve skrz to, čo videl vlastne, alebo čo odkúkal od Guardiola, například s tým, uh, s tým Gundoganom. Hej. Takže já jsem in, prostě nech jde Felix, nech jde do jiné ty dně, ale nech jde. Jo, já, já si ho spíš dovedu představit v Chelsea na tom podhrotovém postu, hmm, ale. To by mohlo být. Hmm. A tam je a, Jadyn Pretlag už. No jasně, no, ale tak jako je tam spoustu hračů, kterých si k můžeš zbavit, že jo. Takže. A myslím si, že třeba taky Pulišiš nebo hlavně ten z jech teďka by se mohli být i prodej, pro, prodejný, no. takže... No, ale já pozerám no, stále, no. že Mount Enkunku věš. No jasně, jo, jo. Těch, Felix. Těch jmen je tam sakra hodně. Jinak jenom otázka tady psal do chatu na Discordu z Denda, který se ptá, práš ho hypoteticky, kdybych mohl vyměnit Bruna za KDBho, tak ani to ne. Za tyhle situace samozřejmě, jo, ale bavím se jako o těch situacích, které jsou reální. Vlastně, ja. Ale samozřejmě, kdybych ho mohl vyměnit za De Bruyneho, tak ho vyměním. De Bruyne je absolutní král, tam, jako, tam není o čem. No. Takže to jo. Mm. Mm. Uh, máme tu toho Roja jinak, ktorý rozprával o Zješovi Hakim Ziyech na svetovom šampionáte v Katare vyzerá ako úplne iný hráč. Nie som prekvapený, je to iné prostredie, někdy hráči bojují na klubovej úrovni, ale majster sveta a futbal i môže akože viac vyhovovať. V Ziyech v zápasoch vyzerá ako veľká osobnosť, bohužiaľ stejný prístup a odhodlanie u neho nevidím na klubovej úrovni, čo musí byť pre všetkých fanúčikov Chelsea frustrujúce. Súhlasím, asi sem tam vynímoče s Rojom Kínom, že jednoducho Zježra fakt vynikajúco, prostě mu, možno ten status hviezdy, ofenzívnej hviezdy Maroka, hrá dobré macha. Jo, by jo. viděl som zješa šprintovať, to je neuvěřitelné, To jsou velké veci, podradil sa nejako tomu systému, brání, hmm. ale ja by já ja bych som to nerobil tým štýlom, že ty vole v Chelsea, že hvězdi v Maroku, že bude hvězdy v Chelsea, ne, ne, stále ne, ne, by som si stal za tím predať ho. Já taky a já si myslím, že on potřebuje právě do týmu jako je AC Milano nebo něco podobného, kde bude on hvězda. Mohl by hvězda v AC Milano? Má, mají tam lepší křídlo než on? Mají tam kreativnějšího hráče než je on, za mě ne. Jasně, ne, dobře, Žirut je třeba větší hvězda, víš, jakože, nebo Teo je možná velká jako hvězda jako na Beku, ale za mě uh, je tam, prv, jo, dobře, tam píše uh, <laughs> Max Želeo ale kámo ten potom je, jednak jakoby odejde a druhá věc je, že Lao hraje na druhé straně, že jo. Takže si nemyslím, že to by že to by mělo jako mu dělat nějaký problém, že Acečko v pravou prostě nemá jako nikoho kompetentního. Nemá, nemá. A navíc uh, de kateláre, Katelare, já nikdy nevím vyslovit jeho jméno, ten borec, co přišel za velké peníze z Belgicka, mm. tak on se vůbec nechytil zatím. Mm. Samozřejmě je to půl rok. Mm takže teoreticky možná je tu desiatka by Zíšovi mohla vyhovovat, alebo právě, právě, možná je to právě krídlo, víme, jak hra Zíš chodí do stredu, centruje, no jasně, no. to alečko by mohlo být fajn, škoda, že to nevyšlo, i, ale... No a hlavně i ten leo, když neodejde prostě jako letos, tak odejde za rok. To nebude hmm. hráč, který tam bude dlouhodobě, ale Zíš tam klidně může být 4-5, let, že jo, nebo i díl. Víš, jakože za mě italská lega by mu i sedla tím tempem. Mm. A AC si myslím, že by mu sedl velikostí klubu, že to je fakt, a oni to okolo ní fakt můžou postavit, že on je fakt dobrý, on je fakt kreativní, on v tom Ajaxu byl výborný, ale prostě Premier League je podle mě na něho až moc rychlá a, a tím nechci říct, že Premier League vole bla, ale prostě jako nevyhovuje mu to jako stylisticky, nebo typologicky, sorry, typologicky mm. mu to prostě nevyhovuje. Takže si myslím... To asičku by dávalo smysl fakt velký. Velký smysl, no určitě. Velký smysl, Či už na desiatku, alebo aj na práve krídlo, na takéto kreatívne krídlo. Samozrejme, yeah. zješ tam nebude být kolobežky na krídle, ale no, jasně, mo no. mohlo by mu to sedět. to sa zhodneme. Určitě. Yeah. Určite, určite áno, uh, takže uh. souhlasíme s tým. Ideme na United. Uh, je tam prvá, prvá odrážka, to by som preskočil, tam vlastne sa hovorí o tom, že Marcial zapôsobil na ten Haga, ale pre mňa oveľa zaujímavejšia téma je ta, uh, tá, že ten Hag potvrdil, že sa bude United zaujímať že zimno přestupá útočníka, citujem, áno, hledáme útočníka, ale chceme najít toho pravého, urobíme všetko, co je v našich silách. Preskoumám každou příležitost, která se naskytne. a jak se naskytne, urobíme maximum, aby jsme hráča privědli. Čiže Roncek teda odišiel a United idú po Hročákovi. Nějaké mena tak logicky tam padá ten Felix, padá tam ten Chakpo, a Pada tam vždycky Osimhen, který znamená teda nie je vůbec reálný skrz situaci v Neapole. Je to to také luky, že jdeme po Chakpovi? Sorry, já měl mutlý mikrák, ale říkal jsem, že i ten Ramos se jakoby zmiňuje dost kvůli tomu hetriku, že jo, plus Portugalec, no, náhrada za Ronaldo, a tak. Jo, to je úplně jasné, a to je úplná ale... píčovená, bych ho nechtěl ze 120, je to sračka, ale já, já, bych, chtěl, já bych chtěl Chakpa určitě. Jednoznačně. Jakože otázka, i on hraje víc na křídle, to už jsme tady řešili v těch minulých podcastech, co se k tomu nemusíme vracet, ale jestli by dokázal hrát tu devítku nebo ne, na to mistr si vypral fyzicky velmi silný, že by to mohl dokázat. Čítal jsem nějaké vyjádření, které tam rozprávalo, že ně je to devětka? Hmm. Uvidíme, uvidíme. Hele, já jsem... Já jsem vlastně, hakpoin, já jsem chakpat vlastně, vlastně, Já, jsem, jsem taky. Ať už bude hrát na hrotu nebo na křídle, tak já ho určitě chci. Uh... A útočník, hele, upřímně, mi je to asi jedno. Já chci, aby přišel nějaký útočník, ale upřímně nemám žádný vyhlídlý jméno. Je mi to asi jedno, ať prostě, ať hlavně ne Felix, teda, a prostě, ať přijde útočník, ale opravdový útočník. A... Tak jak po něj, těž opravdový útočník? Není kámo, ale jak po je fyzicky silný a rychlej. Felix je prostě technický malý hráč, který se tam bude přihrávat na třech metrech. Mm. Ale nevyhraje hlavu, neuteče nikomu a nevyhraje s nikým osobní souboj. A já, já s tím úplně souhlasím, já to tak vždycky povím, že by to jako věc. Jo, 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 jo. chápu. Uh, no, takže, takže asi tak, no, asi já jsem v tomhle prostě tým ten hák, ať si vybere, koho tam on bude chtít a... Ale to zase nějaké jména, jako pojďme si úprimně, moc tam asi nevymýšleme tým jménem, takže právě, podle mě je to fakt, jako, jdeme po chakpoví. Já jsem dokonce dneska čítal, že vraj Real a Liverpool teda nesu uh, nějako v něm zakomponovaný, že teda se to moc nejedná o nich, takže za mě... Tak, tak podle že... mě jako po toho NDK, jak to tím padlo úplně. Mm, za mě je to teda jedno, jednoznačné, teda, že ako náhle se kluby dohodnou, takže United idu po Chakpovi. Mm. Já nevím teda, či to bude znamenat, že Chakpo bude útočník, alebo či mm. Rashford bude útočník, nevím, co to bude znamenat, ale že jeden bude sedět, nevím, ale za mě teda Chakpo přijde januári. Alebo sa aspoň preto urobí maximum, ako podal ten hák, aby prišiel. A uvidíme, čo to bude znamenat teda pre ostatných hráčov. Či teda hák popríde nadavo a tým pádom sa stiaží pozícia pre Antonyho. Nevieme, ale za mňa teda je to Chakpo a nikto iný. Jo, jo souhlasím, taky mám to úplne stejne. No. Iné meno tam fakt nevidím v súvislosti s United, ktoré by tam mohlo prísť alebo malo prísť. A když přijde Chakpo, tak já budem nadšený. Hmm. Ale zároveň budem taký, že je toto to ten hroťák, kterého hledáme. Hmm? Hmm. Uvidíme. Uvidíme, <laughs> Uvidíme, no právě. No. Protože. No, já wieme, si myslím, no. že se to bude řešit potom v létě. Myslíš? Že přijde hmm. Chakpo a potom ještě někdo? Tak jako to záleží, to... jestli Chakpo přijde do útoku, nebo víš, jakože... No, nebo já si myslím popravdu, že jak píde Chakpo, hakpo, hmm. takže v letě útoční nepůjde. Jedině, jak by teda odešel ke hmm. to, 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 si, to si myslím, že jako Open, jakože, víš co, vem si situaci, že přijde hakpo a bude hrát křídlo, jo. To znamená, že v útoku se bude střídat Martial s Rashfordem. A ani jednomu to nepůjde. Tak prostě určitě jeden z nich odejde. Aby, a přijde útočník, víš? Mm, to asi, jako asi jo, ale vím, že akonáhle se s hakpom hráte primárně jako s, ro s ta situace na krídlách je katastrofálna tím pádom. Jak to myslíš? No, lebo někdo to schytá. My nemůžeme mít 8 krídelníků. No jasně, tak uh, určitě to někdo jako schytá. Já Samozřejmě open je, nem... odchod, open je odchod Garnáča a Rashforda. A Garnáčo ne, ten podepíše smlouvu, že jo? Tak jako jenom končí smlouva prostě v létě? No, to, o tom vravím, že tito radši jsou hmm. Open skrz odchod, hmm. že by na aldovi by někto jiný přitiahol. Takže musíme ne, ne, nemusíme s nimi dát, ale samozřejmě asi s nimi dát. Jenom, jenom, doplním, že Rashford ne zadarmo, protože on tam má obci, takže ještě minimálně rok a půl má kontrakt. Ano, Rashford má kontrakt, ale samozřejmě, když ho asi nepredloží teraz, tak se bude očekávat, že ta budoucí se tak bude v by šel. A já bych I se bránil tomu, kdyby, kdyby se prodal prostě. V, by, v by, šel, tam dokonce se už rieši za záujem PSG, to povedal i Kelayfi. A vlastně mali by jsme teda pri nějakom scénáři, že ho stanu. Uh, Rashforda, garnáča, uh, Marciala, Gakpa, Sancha, Antonyho. a jdeme scenár, že na hroti se teda iba nějako chytí, alebo je tam poměrně jako tak dobrý Marcial. Tím, mm -hmm. já úplně zapomněl na sančaka. kámo. Ha, to je ústý. No? Já jsem úplně zapomněl v tom výčtu jako těch křídel, úplně jsem na ní zapomněl. Já jsem si právě říkal, že OK, tak budou prostě tři křídla že vlevo Antony a vpravo se bude střídat Chakpo s Garnáčem. Mm -hmm. A úplně jsem zapomněl na toho Sanča, ty vole, tak to je no, máme to v prdeli. No. Jo, Sanče je v prdeli, ale tak dodám, že on teda neabsolvoval přípravu ani s týmom v Španělsku, nebo v těch přípravných zápasoch. Jako kdo? Sančo. A neví se proč? Ví se proč? Trénuje v Holandsku s nějakými trénermi který nejako mu odporučili teda mu odporúčil ten hák. Uh -huh. A že po tej neno, nenominácii, neviem, či to je stále aktuálne, dokonce si zrušil všetky siete sociálne, Instagramy uh -huh. a podobně uh -huh. Už možno to nahodil naspäť, ale že idú vlastně správy o tom, že vlastne ako keby v si vstúpil do svedomia uh -huh. a že fakt teraz, že drtí, ide bomby a že sa chce dostat do toho tempa, lebo asi, že si sám uvedomuje, že to z jeho strany vôbec nie je dobré. Takže hmm. po té nenominácii a po tých výkonoch ta pauza vraj údajně brutálně maká někde v Holandsku. Individuálně hmm. ale. Hmm. Na žiadosť, alebo respektive na ten Tenhága. Takže som zvedavý, hmm. aká verzia Sanča teda príde. Hmm. Uh, po tých majestrovstvách sveta. Snať hmm. nejlepší. Snad to jo, tak já bych mu to přál jako Sančovi hrozně, je to prostě sympatia, Tak brutální je takže... brutální a samozřejmě viděli jsme v Dortmundu, že on je výborný, ale chybí, Ta hlava. chybí, chybí, Ta hlava. chybí, hlava, chybí hlava a za mě mu chyběla i dynamika prostě, no. Mm. Prostě hrozně málo jeden na jednoho, no. Hrozně málo. Prostě že tam přišel no? Garnáčo, opět to zboural, kámo. Tak Garnáčo, to je za mě hráč, který On se ani, víš, nás, když hrali v fotbal, když jsme byli malí, tak nás vždycky mm. tréner pochválil, když jsme se někdy zastavili a že když jsme neměli jakou možnost, tak by se pozreli dozadu a prihali dozadu. zadu. Mm. Na vždycky za to tréner pochválil, že ano, že i dozadu se hrá. za to vždycky chválil, ale za mě Garanče je ten typ hráč, který se <laughs> zadu zádu nepozře nikdy. Pičel je mu náhraž, a on jde dopředu, že tam je ne, brána. Ne, ne. Což to je zás, super, že jo? Já mám takovýhle typy hráčů rád, no. No a zvlášť v United, kdy až moc hráčů se pozera dozadu, je to fakt také, že oživení, oživeně. Že až fakt hráč prostě chce jít dopredu. Ne, no, asi moc hráčů trénoval stejný trenér jako tebe. No ale, tak keď sa, ale fakt, když se například na Antonio ty prvé zápasy, na Sancha, no. to jsou hráči, kteří jdou iba za a přihrají zpět uh, na záložníka nebo mm, obrancu. Mm, to je hrozné, to nenávěr. Takže to je hrozné, no. Takže tam jsme viděli, že tí hráči pozerali dopredu iba keď je do nejakého breaku alebo nějaké rýchle mm. akcie. Ale aby dostali loptu a teraz neprihávam dozadu alebo na stred, ale že idem jedna versus jedna, to jsme fakt viděli velmi málo. To je darnáčo, jediný. Takže mm. ono to je fakt velmi dobré a snad teda, aby som to uzavrel, ten Sancho nejako chytí. Zaha za free. Stále tam ponuka od Crystal Palace, mm. který má teda ponuku nového kontraktu. Mm. Fabricio Romano teda písal, že je reálnější odchod z Zahu jako prodloužení kontraktu. Dávalo by to podle mě z jeho strany i smysl, když bude za free, ty vole už no. má už, už potřebuje prestupy za mě, má 30 rokov. Práve, no a já si myslím, že tohle jako je jeho šance, to že je za free je jeho poslední šance, kdy on může jít do top klubu, jako na lavičku, ale může jít do top klubu. Za máš máš nějaké timingy, kde by mohl jít. Kámo, dovedu si představit Tottenham. Tottenham úplně, to je můj favorit číslo jedna. Dovedu si představit uh, Arsenal, přijde mi to jako lepší varianta uh, za... Za Jezusa? Jo. Že už zíme? Jo. Bude stát málo, víš co. Mm -hmm. um, ale zase je to klíčový hráč Palis. pozor na to. 13 no. zápasov, 6 gólů. Jo. No, to je otázka, jestli, jestli ho budou jako chtít pustit, ale... Ale i kdyby ne, tak já si myslím, že by byl určitě lepší dvojka než Enkityach, takže měl jít v za zadarmo, tak furt si myslím, že to bude aktuální. Mm -hmm. Takže Arsenal by byl zajímavý a, a nejenom, že nejenom v útoku, ale on může chodit i z těch chřídel, nebo on primárně jako chodil z těch řídel. Chelsea? Chelsea taky mě napadla. Uh, no. A když přijde Chakpo, tak do United nic. No. No. Mm -hmm. A zahrář, a kámo, taky ale hráč, to kámo, velmi vole, Ještě na jako teoreticky bych si dovedl říct ty vole i... Jako Max spíše dobře, že i mimo Premier League potenciálně. Ale ty vole teoreticky vlastně... Možná je to trošku přestřelený, ale potenciálně i v City bych si ho dovedl představit, pokud Marés by tam nepokračoval. Měli by i variantu uh, jako jasně mají to vade, za, uh, Hlavně zleva. A, a, jako jo, ale kamo, nebo takhle. Zale, záleží jak jde, ale podle mě on ti zahraje jako obě křídla jako úplně stejně. Že to není takový ten hráč, který má, že v vlevo a drtím. On hrál jako primárně v tom dvoučleném útoku v Crystal Palace. Jo, vím. Ale, ale myslím si, jako, že... Za mě to je mimo. Asi, asi jo, asi to není hráč, po kterým jako půjdou, ale bylo by to tam možná docela zajímavý ho tam vidět jako na té pravé straně. Jako samozřejmě by klidně mohl hrát vlevo, prostě jak by šel doprava Foden, tomu to je jedno, že jo, ale... Ale já si ho, no nevím, zajímalo by mě, jak by hrál na pravý straně City. Mhm. Mm mhm. Mm, a tam spíš, mě to je na než na levý, no. Skoro tam je tam Arsenal, Chelsea a Spurs. Jo, souhlasím, no. A já byť nimi, tak se snažím ho asi koupit. Prostě je to, alebo přijít zadarmo, prostě je mm. to hráč, který bude úplně spoko asi na lavičke, na pomedzi, kvalitní, ok. 30 rokov, ale to neznamená, že končí. Vidíme, že Mahrez mal svůj vrchol minulou sezónu, ako tam drtil. Mm. Takže overený hráč Premier League, já byť Arsenalom, Idem po něm, sice možno oni jdou po těch mladších hráčů a podobně, ale hráč, který zahra z zahra v útoku, trochu iná, iný typ hráča jako Jesus, nemám uh -huh. problém do Chelsea, Chelsea potřebuje ofenzivu zlepšit a za mě Oldway zahá jako Pulišič, ziješ uh, a podobně uh, dává zmysel i Chelsea pýtají se teda, že jo, Arsenal chce Mudrika, já ja vím, že chce Mudrika ale vravím, že zahá by tam mohl být dobrý, já ja nevím, že ho musia koupit, ale že dávalo by to za mě zmysel a mimo Premier League, nevím, kde mimo Premier League já bych si zahoj velký představit jako hráče, který by šel robit nějaký cover do PSG. že? V útokách mojí seken? No, buď, anebo kámo, já si ho zase dovedu představit brutálně v Interu nebo v ACčku. V ACčku teda na té pravý straně, ale jako představa, že by tam přišel jak on, tak zješ třeba, zješ na desítku on zprava, přičemž by, by bylo hrozný upgrade, ale brutální upgrade jako toho ACčka. A v Interu v tom dvoučleném útoku, ty vole, byl brutální hráč. jako Fakt jako mega. Takže... Do Interu na toho Lautara v odzovkách, alebo no, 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 na to, že no. Lukaku teda a... Jo, na pozici Lautára jako no, ale jako teoreticky i spolu, ale jako primárně si myslím, že na pozici lautára protože na tu druhou pozici by měl být někdo, kdo je jako lepší zádama k bráně. I když Zaha se v tom hodně jako zlepšil, ale furt to není, není v tom úplně tak. Ale klidně by mohl hrát jako i spolu, nemyslím si, že by to muselo být čistě za Lautára. No. Mm, mm, mm. je, to, je to samozřejmě možné. Mm. To je Inter, ACčko. Ale, ale potom Pavlis, Pavlis dobře píše, Zaha bude chtít prachy a prostě v té Premier League ti narvou ne, neporovnatelně víc peněz. Neporovnatelně. To je jasné. Teďka otázka je, jestli on bude chtít být prostě číslo jedna, což by bylo v ACčku a nebo jestli bude chtít prostě víc peněz a, a zůstat v Anglii, no. Vy si představit za hůbárně Míchou? Jako představit si to tam, ho tam určitě dovedu. Otázka, je, jestli on by měl být jako ten číslo jedna, no, jako to, že... Já to dokážu se povedat, že zahaby by mohl být v Bayerně tím čupom, víš, jako? Ako, jo, ale to je zase pri velký luxus, možno až, ale tak jako představit, co skrytlán? tam určitě dokážu, že minimálně je to i fotbalista, který ti dokáže právě hrát z těch křídel, takže máš tam zase, zase víc hráčů i, i do těch křídel, že? oni už tam mají hodně, hodně křídel. Taky ten ale... Knabry, no. No. Jo, dovedu si z... to představit, dovedu si to představit, no. Asi, asi jo, no, ale nějakou jednotku, vravím, to je taky ten, fakt ten čupopost mm. doslova, ale jo. asi bych chtěl hrát samozřejmě zahaviacej, ale... To mi tak teraz napadlo, že ten Bayern by taky mohl být celkom. Jo, ale jo za, mě taký, soulesem, no. za mě fakt hráč, který by v pohodě mohl sadnout to, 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 to PSG, ta pozícia toho Moise Kena. Já ja že oni tam mají teda z toho mladého francouza na tu pozíciu. Uh, Ekitike se volá, přesně tak, ale toto by aj, pro mě a i pro něho mohlo být nějakou zaujímavé. Uh, ten Paríž. Uh, pročo ne, za mě? Mhm. Mm Jo. Yeah? jo, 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 Kámo, jako v Paříži? Já si myslím, že já, kdyby si vybíral být zahou, tak jdu do Paříže, protože on tam může zahrát na všech těch třech postech a na všech třech jo. může být jednička jako náhradník. To je pro ně absolutně geniální pozice. Protože když půjde do Bayernu, tak tam z lavičky půjde, dejme tomu, Gnabry nebo Koman. Jo. Víš, ale když tam, nebo půjde tam ještě vlastně Musiala, který prostě hraje střed, křídlo, všechno. Ale když půjde do té Paříže, tak tam vlastně není nikdo, kdo by byl lepší než on ať je to doleva, doprava nebo do středu. Jo. tam mě fakt ten Bayern, teda ten, ta Paříž Paríž je to byla také... jako ideální. Fakt dokonalá, no. mm, souhlasím, souhlasím. Ale pro něho by to mohlo být také zaujímavé, že OK, idem na lavičku, ale idem do lavičku, jo. do takého týmu, že ty vole s tým Neymarom, Papem. Nevím, jako za mě by to nemohlo být jakože flop ostatních Paríža. Vůbec. Jo, souhlasím, souhlasím, souhlasím. No, ale zase, jakože pojem to takto, asi kdybych si mám vyberať a som Paríž, že nějakou tie financie nerieším a mám šancu podpisat Rashforda, tak já idem po Rashfordovi. No a proč by nemohli podepsat oba, že jo? No mohli, ale tam asi by se potom riešil nějaký odchod toho jedného hráča. Hm, asi jo, asi jo. Hmm. A no, otázka kam, ale víš, že dávali by si Z... radši 60 nebo 70 za Rashforda, než podepsat Zahu zadarmo, já teda bych radši vzal Zahu zadarmo. A zároveň Rashford nebude se jedna lavice, on bude chtít hrát v základu, že jo? Já jsem asi tým Rashford. Hm, tak to já bych Rashford je zároveň. staré, jakože... Kolko má? Já, já, vím, ale Rashford je teďka asi přehypený po tom mistrovství, no. Já, já, vím, ale... Že se tam povedlo pár zápasů do otevřený obrany, když už ty týmy byly rozbitý. Já vím, ale jako, jako hra PSG často, víš? No. Jako hra často péže Na breaky, rýchle útoky, Nevím. Já, jsem tým zahá teda, no. Jakože ja ne, tým, já jsem tým, ne, Rashford, lebo podle mě nás dost ovplyvňuje, alebo těba, že v to United a to prostředí vě, že je to nejako, možný, no. až tak neveríme Zahu, až tak na očiach nemáme, má 6 golov, tak se jdeme z toho posračeci. si. Hmm. A čo, nie, čo nie, je zlé, ale víš, jak to myslím, jo. že je má možno Rashford 6 a... gólov, tak si pověme, no, tak iba 6 gólov, že víme, ako hrá. Ale a tak Páriš, je tam rozdíl, že, že, že zadarmo versus 70 míčů, že jo? Jasné, ale zase rozdělej vek, potenciál a, a podobně, hej. Takže otázka, dál vůbec zahánět někdy viac jako 10 gólů? Jako Určíky dál, ale chápiš? jo. Určíky dál, A zároveň ale... nehrál v těch top týmech, víš, ty góly prostě dával i v tom balas. I v... A on to tam fakt táhl. 14 najednáct prostě... minulý rok. No, Ale víš, v čem je Rashford lepší, než ten, než když mu bylo 17? Se v ničem nezlepšil. Prostě furt stejnej. Se prostě neposunul za, nevím jak dlouho to je, za 6. Tak jo, ale já, ja, jsem ja, ja jednoznačně teda, už teraz má, teraz má Rashford 11 gólov, hej. Hmm. Uh, hej, čo je dvakrát viac skoro jako Zaha. Takže za mě těch 60 milionů určitě radši za Markusa, jako, za Zahu, okay. no. To je můj názor. A hráč těž, který by tam mohl teda či už v základě, alebo i z lavičky, je to jedno. No, ale jakože víš, že pokud tam máš trojici Messi, Neymar, Mbappé, tak to znamená, že jsi jasný lavičkář. A ale fakt, hráč, ktorý, ale ješ hráč, který můžeš hrát hoci kde. jsem záva, si, útok, zprava. vlevo, útok, no. Prostě ten, ten post v PSG, podle mě, toho luxusného náhradníka, je pro mě velmi, by som povedal, lákavý aj tak. Víš, Neymarové zdraví Messiho, nechci říct, že zdravě, ale chápeš Mbappé, uh -huh. si, musíš tam někoho poslať omladiť, alebo to aspoň otvorit, risknout, když prodáváš. Fakt po, ako za mě typ hráča jako Rashford, Zaha, prostě taký ten hráč, ktorý zahrá všade v ofenzíve, ofenzivní uh -huh. univerzál, povím to takto, a isto to robit do PSG, je za mě fakt výborný post. Ja. Ja to s, to prostě, s tím, tím souhlasím, no. To musíš přijat, prostě, když to přijde za mě. To není také, že i když že hlavička, ale to je fakt hrát futbal. Jo. jo, jo, to to sedí. To sedí, no. hmm. uh -huh. uh -huh. Arzenal jsme tu už rozhovali, to je vlastně sedmá téma, ale máme tu ještě šestku a to je vlastně Rabiot, který musíme uznat, má velmi dobrý šampionát a vlastně už ty posledné výkony Rabiota v Juventuse boli fakt velmi dobré a asi nebudem prehánět, když že je nejlepším záložníkem Juventusu. Uh, Rabi odpovedal. Premier League maláka, AK, vždy som hovoril, že by som tam chcel hrať. Bude to po skončení mojej zmluvy v Juve? To neviem. V Anglicku nemám oblíbený tým ani mústvo, ktorom by som chcel nevyhnutně hrať. To povedal Rabi uh, Rabio. Takže vie si ho niekde predstaviť? Neviem, za mě jako pff, Ne v top týmech. V těch menších týmech klidně. Vlastne asi nemám tým, který bych vybral, ale v menších týmech akoby proč ne? Jako... Mm, nemyslím si, že tady půjde hrát do Liverpoolu, ale do těch menších týmů, Vajnot. Mm -hmm. No, takže Ty tak Ty Ne, jako dobrý šampionát, pro mě ukázal jako velkou kvalitu. Neříkám, že neměl dobrý šampionát, ale víš, že prostě dobrý šampionát ti nezastíní tři špatné roky. Už jako ale zase, Mě myslíš, že bych taky, jak si ten Liverpool? že by tam ten Rabiot mohl být jakože fakt dobrý? Ne, průměr, nebo tak jako samozřejmě mohl, ale za mě je to prostě průměra, který ti nic nevyřeší. Dá ti nic navíc, co tam už nemáš. No, no dobré, jako, ale když by... se pořád tu zálhu Liverpoolu, tak jakože toky tam dá úplně, že okrem ty jakože něco víc. Ale, ale, v čem, v čem jako bude lepší? Bude jakože lepší než Hendo? No, například ten posun to myslel. Hmm, a, a bude lepší než Hendo? Nejsem o tom přesvědčený. Může být, ale nejsem o tom přesvědčený, že bude lepší než Hendo. Ale určitě bude vědomit tě... daleko před ostatními hráči, kteří tam jsou aktuální. Před jakýma, ale? Před jakýma, jakože víš, jakože. No, máš alternativu za Henda? No, nikoho, ale já počítám s tím, že přijde někdo do základu a Hendo bude alternativa za něj. Ale určitě ne Rabiot. Rabiota bych byl jako nějakého člena širšího kádru, jako OK. Ale podle mě... Mě má jako nějakého pátého záložníka v Liverpoole? Samozřejmě s neprestaleným platem? Fuh, Luxus! A zjene, že Rabiota ne... má základ alebo něco, ale podle mě ukázal, že na pozici... Podle mě Liverpool bojovného nepotřebuje... Hráča... Koupa, jo, ale Liverpool podle mě nepotřebuje oba pátého, šestého záložníka, oni potřebují uh, hráče do základu. Že, víš, že na, na lavice může být uh, ty, třeba Tiago Bellingham, a plus tam ještě pravděpodobně přijde i ten Amrabat? Víš, a v základu potenciálně může být třeba Amrabat Bellingham nebo Tiago Bellingham a na lavice Amrabat. Jo, já jsem taky na tam je Amrabat Bellingham, samozřejmě, ale Rabiot může být takovou alternativou za toho Amrabata, například, kdyby nevyšel. A jako já se nechci nechat s posledními týmy, ale zase, když budeš od Rabiota očekávat, že ty vole má tam tvory v Ventuse, lebo nikto jiný tam nie, tak samozřejmě hmm. se ten Rabiot ti nedá asi nějakou kreativitu a maximum, to je asi každému jasné. Ale zase keď podľa mňa nájdeš Rabiotovi ten systém, že chceš od něho, aby tam behal, vyhrával súboje a možno išiel z druhej voli na nějakou hlavičku a podobně, nemusí to být vôbec zlý futbalista. Samozřejmě, keď ho drbneš do dvojčenej zálohy, ako ho drblí v Juventuse a dali okolo něho McKennyho a ty vole v tom čase tam ještě behal, nebo tam ešte ani Lokateli, ale bol tam... A tu nevím, ide gole tu, ne, nebol tam Matuidi, ale chápete, podobného futbalistu, tak je jasné, že ten Rabiot tam asi nevynikne. Ale keď, dáš medzi ne, keď ho dáš do systému, že chceš od něho fakt, že by behal a máš okolo něho kreatívnych hráčov, ktorí si to vedia nejako rozohrať, nemusí to byť zlý hráč, podľa mě Rabiot. Že samozrejme schytával brutálny hejt, ja som s ním súhlasil, nehral dobre, ale podle mě Rabiot v správnom systéme, keď chceš behať, presúvať, chceš tam nejakého takého bojovníka v tom 4-3-3 toho druhého, toho Hendersona v úvodzovkách zadarmo, s dobrým platom. S nemusí dobrým Nemusí platem, ten kámo, on má právě velký plat, to je taky dost důležitý, že jo? To jsem Určitě nebude hrát za 80 tisíc, jako. Rabia, to jsem právě povedal, že s dobrým platom, protože víme, jaký hmm. chcel prachy v United. To jsou no požadavky. říkám no. s dobrým platom. To je důležité. No. Ja Já nejdem Rabiota a a dávat mu 200 tisíc týždeně. Nesom kreten. Mravím, no, jasný, Mravím, no, okay. s dobrým platom. S dobrým platom. A dobrý plat u Rabiota je otázny, čo je dobrý plat. No pod 100 určitě. Pod 100, no. Taký což 90. prostě, což prostě nikdy, no právě 90, 80, 90 úplně v klidu, ale to je prostě co nikdy nepřijme. A nebo a mě to... Preto... překvapí a možná jo. Možná jo, no, kdo které... je. Ťažko povedať, ale... si jen... myslím, že on skončí ví, že Aston Villa, West Ham, něco takového a tam mu dají prostě stopa, nebo něco i víc třeba. No, do West Hamu Rabiot, proč ne? Proč ne? Může, může být náhrada za Deklana. A tak je to West Ham, kámo, víš, jako, že oni nebudou Deklana nahrazovat Deklanem, že jo? Já ne, rozumím, ne. ale víš, ale víš, to je přesně to, že když od Rabiota očekávat to, co od Deklana, tak jsi v prdeli, no. Hmm. Bych se skor, že Rabiot nahrát za Součka. No, a tak Souček nikam odcházet nebude, že jo? Ten má ale typologický vravím. Jo, to, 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 souvacím, ší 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 to ší My jsem tak, tak ší jsem si myslel. Je? Ší takže tak, hmm? Arsenal jsme prebrali, tam se vlastně řešil ten Joao, Joao Felix, takže hmm. to máme nějako prebraté a PSG máme tiež prebraté, tam se řešil ten Rashford. Takže yes. to jsme už prebrali nějakou i v predstihu. Takže máme vlastně všetkých 8 tém prebratých, vlastně 9 vrátání majstrovství světa, které jsme tam nějako vsunuli s tím, že podcast o MS vyjde tohto týždňa, někdy před MS a na YouTube, myslím, že v finále MS je v nedelu mm -hmm. takže budeme nahrávat asi nějaký piatok alebo kedy, uvidíme, jak se dohodneme mm. s chlapcami že ako na tom budeme časovo, ještě jsme to neriešili no, ani to bude velmi náročný, ale nějak to uděláme. bude to velmi náročné. já souhlasím, lebo taká alternativa je vždycky čtvrtok a já bych som štvrtok čtvrtok mať tiež nějaký program já ja jsem off úplne bez šance Čo mi vyhovuje, protože hmm. já jsem to nebude na mě. Hmm. Uh, Ale nějak to dáme, i kdyby to mělo být sobotu třeba přes den nebo dopoledne nebo něco. No, nějaký datum musím vymyslet, aby to vyšlo hmm. teda v nedělu uh, před tím finále, to by bylo geniálné. Jo. Nějak to vyřešíme, určitě podcast vyjde teda uh, před světa před finále, to by taky záverečný s nějakými predikciami, možná to nebude úplně hodinu a půl ten podcast, lebo tam vlastně iba zhodnotíme to finále v hmm. semifinále, nějaké predikcie na finále potom urobíme podcast asi po finále vidě rozkecáno, to je v pondělok tam budeme hodnotit teda finále možno nějaké zostavy, nejlepší a podobné věci aby jsme to nenechávali na ten MS podcast a potom se vraceme k klubovému futbalu čiže decid no? takže jeden MS podcast potom nějaká reakce v rozkecáno, ako jsme mali dneska hmm. a máme tam nachystaný jeden špeciál ještě s týpkom, který vlastně bol na MS a on nám tam, tam něco porozpráva, jak to tam vyzeralo, ako to preběhalo a podobně. Ale vlastně MS tematika končí a vraciame se konečně ku klubovému futbalu A vrátíme yes. se s nějakým podcastem, uvidíme jakým. možno Manchester United mi napadne, Juventus mi napadne. Uvidíme. těch věcí je tam hodně, no, ale těším se na to, já se těším hrozně na klub. Já se také těš, těším na kluby fotbalu a pro mě To majstrovství světa. Někdy bych si ich neužívala, ale kurva, Premier League je Premier League. Je to tak, jak říkáš. No dobrý, takže uh, jenom ještě řekni velko, co budeme probírat teda na Hero. Co tam máme uh, na Hero se teda pozrieme na Ronalda, co s ním dělej. Hmm. Uh, Pozřeme se, kde by mohl jít, kam by mohl možno jít. Uh, teda, je dost téma i konec kariéry, takže i to se určitě řeší aj v bulváři. Takže pozrieme se na to, hmm. uh, Pozřeme se na tento vyjadrně ten Haga, které uh -huh. opět nám něco teda hovorí, teda, alebo no, teraz komu budete veriť, Ronaldovi alebo ten Hágovi. Keď povete, že je iba Ronaldovi, tak za to nesprávne, a ak poviete, že je iba ten Hagovi tiež je to nesprávné, ale má tam vlastně velký rozhovor ten Hág právě o, o té tej situácii. se sa na budúcnosť Luisa Enriqueho, kde by teda mohl ísť, takéž na budúcnosť Southgate'a a ďalej tu máme zranenie Noera, príchod Laimera. Čiže nějakých 5 tém uvidíme vždycky jdeme také hýru takou hodinku minimálně, hodinku a hodinka je že vždycky, no. Jo, ne? jo, jo, já se vždycky snažím, aby to bylo stejný, Abych, že aby to byla hodina a půl a, a no, to ne někedy... tak to tak je. To tak něje, ale někdy ja, ja, já to mám dneska poměrně vela tém, <laughs> Aha. ale někdy ty té témy jednoducho No jasně to probereš. Ně někdy fakt máme nějakou tému, která je úplně blbá, a zajdeme do úplných blbostí a ta yes, téma potom yes, je dlhá a někdy to je těžko předpokládat, jako hodinka hmm. tak vždycky na Hero Extra. Čiže jo, jedeme na Hero. No. Jedeme na Hero, je, je vela hodin. S... Vidíme se, přesouváme se tam a budeme rádi, když se taky připojíte, když teďka posloucháte na YouTube. Herohero.co lomeno fotbal netradičně a běžíme tam, takže mějte se krásně a vidíme se zase příště. Zatím ahoj. A jsou tam už bonusové videa. Čau tě.